Dobrý večer, vážení přátelé. Ještě jednou dobrý večer, tady Jirka Mazur, vysíláme živě. Já vysílám ze svého mini studia v Praze a vítám vás všechny na webináři, který je jedním z dalších z programu Zpravé. Ten webinář bude zajímavý, protože máme v něm hodně hostů, o něco víc, než jsem původně počítal, a budeme se bavit jak jinak než dnes o biznisu a o podnikání. A já vám za chviličku předám vám pár informací ohledně kurzu z pravé strany ve slíbených 8 hodin a 7 minut, kde doufám, že už tady budou naštosováni všichni, kteří si to dneska chtějí poslechnout. Vám řeknu něco k programu, k akcím a aktivitám, které budeme realizovat na podzim. A můžete k těmto aktivitám a k tomu obsahu mi dávat dneska dotazy, komentáře, připomínky dolů do obsahu pod videem. A my se vám v průběhu toho živého vysílání budeme snažit odpovídat. Pokud těch dotazů náhodou bude hodně, tak vám prostě na ně odpovím buď na Facebook, anebo soukromně. Ale prioritně chci, abyste si dneska z toho dnešního webináře odnesli takové ty základní informace o tom, jak začít podnikat, jaké aspekty v tom podnikání byste měli řešit právě s ohledem na to, co řešíme v kurzech z pravé strany. A vy víte, že my ten kurz z pravé strany máme rozdělen do dvou částí nebo do dvou verzí programu. Ta jedna je prémiová, jmenuje se Cesta na pravou stranu a je prostě pro ty z vás, kteří jste v tom kvadrantu Z nebo S a prostě míříte na tu, tak to musím říct správně, na tu pravou stranu cash flow kvadrantu. A druhá část business je zejména pro ty z vás, kteří už na té pravé straně jste, a tam teď přihustíme v tom září trošku na tom obsahu, tak aby pro vás ten kurz taky vygradoval. Máme za sebou řádově 6, 7, dneska šlo 8 tajemství z pravé strany. Já jsem se díval, že už se na to video kouklo pár desítek lidí, je tam tak stovka návštěv na té stránce. To znamená, je to bezva, že podstatná část z vás se tomu programu věnuje průběžně. Tento program jste si zaplatili, jste v něm prostě proto, abyste se na něco naučili, abyste pro sebe vytřískali co nejvíc, čili je to tak trošku jako vaše věc, kolik energie, kolik úsilí a kolik pozornosti tomu věnujete. A jak ty informace, které tam máte, přetransformujete do své hlavy, jak vezmete tu kalkulačku, papír, přepíšete si to do svých plánů, projektu a zakomponujete do života, do podnikání. Takže, přátelé, máme těch slíbených 8 hodin, 7 minut a já vám povím něco, pár informací důležitých k tomu průběhu, co budeme dělat v září a v říjnu v kurzech z pravé strany, co vás čeká. Co se vám teď ukážu, tak nazdílím bordovskou stránku, o které ten text je, takže když vy si to zapomenete zapsat, tak si stačí zapnout toto vysílání právě ve 20. hodině 8. minutě, čili v 8. minutě nebo v 6. 7. minutě tady tohoto videa a prostě si to přehrajete, zastavíte obrazovku, ten text tam uvidíte. Takže já tam nazdílím informaci číslo 1. Doufám, že je správně. Ne, to jsem tam nazdílil zrovna tu špatnou, takže ještě jednu. Nazdílím tam tak, momentíček, já tady těch věcí mám více, taky tady mám. Nazdílím tam to, co budeme probírat spolu na podzim, tak už to tady mám a můžeme si to spolu probrat. Já to trošičku zvětším, roztáhnu, abyste tam viděli toho více. Tak, že věřím, že tam teď vidíte více. Přátelé, co budeme dělat v kurzech z pravé strany? V prvé řadě vám chci všem poděkovat za to, že jste se účastnili 10denní výzvy. Ta 10denní výzva to byl takový můj pokus, který chtěl zjistit, jak pokračujete v tom kurzu. Chtěl jsem vás už vyburcovat z takové té letní letargie. Letos v létě se pracovalo špatně, protože bylo vedro a prostě to svádělo
všude možně, jenom ne k práci a nějakému soustředění. Nicméně výzva z pravé strany dopadla výborně, protože se jí účastnilo 80 z vás. A především samozřejmě z té placené části, takže ta 40% z vás se účastnilo té výzvy. Jaké jste mohli mít motivace? No tak, asi abyste si dokázali, co umíte, abyste popřemýšleli o těch věcech, abyste to mohli sdělit ostatním. A my jsme z té výzvy vybrali pár hostů na dnešní webinář. A někteří další, respektive všichni, kteří jste se účastnili této výzvy, a my ten seznam těch z vás, kterých se to týká, umístíme na Facebook. A ještě vám dáme možnost přihlásit se na ty neformální síťovací akce do Prahy a do Bratislavy, tak máte nárok se těch akcí zúčastnit. Dnes si vylosujeme řádově ze 60 z vás, kteří jste splnili podmínky této výzvy úplně, bych řekl, bezchybně a bez zbytku, tak jak byly napsány, tak z vás vylosují 3 držitele zlatých cihliček v rámci mého programu Gold Winner, ale to bude až na závěr tady této dnešní akce. Čili jedeme na ty akce. 4.9. v Praze budeme dělat akci neformální VIP síťování, neformální, to znamená, přijdete v 17 hodin řádově do hotelu Duo, restaurace Formánka, máme to pro sebe zabukované a budeme síťovat. Síťujeme každý na své náklady, čili je to jako kdybychom sešli prostě v restauraci, v hospodě, každý si tam dá, co chce, zaplatí si, co chce. Ale ti lidé, kteří jsou dneska na webináři a přijdou na tyto síťovací akce, tak mají ode mě večeři zdarma. O co jde v rámci toho síťování, abychom se viděli, abychom se potkali, aby nás to nestálo moc peněz a abychom rozhodili sítě, jak se dneska už děje a jak jsme to teď probírali s kolegy. Budeme se bavit v Praze o pravidlo 80 na 20 a já si pro vás přichystám takovou hodinovou přednášku, kde vám řeknu, jak jsem pravidlo 80 na 20 realizoval konkrétně v praxi ve svém podnikání. Povím vám o své první akci, kdy já jsem si koupil tu knihu a během několika měsíců jsem pomocí aplikace tohoto pravidla ve své firmě ušetřil a rozpohyboval cash flow v objemu několika set tisíc korun. A jak mi vlastně aplikaci tohoto pravidla vznikla ta ohromná páka finanční. A ještě vám řeknu, jak to pravidlo 80 na 20 používám v praxi dneska. Potom se 16.9. můžeme setkat v Bratislavě. Teď jsem zapomněl jméno toho hotelu, to já vám pošlu. A v té Bratislavě by tam měli být kolegové ze Slovenska, Erik Hoffman, Martin Mažár, bude tam můj kolega, který dělá technickou podporu našeho kurzu, Jirka Stibor. Takže to je ideální parta na to, aby jsme se pobavili na téma digitální marketing. Setkáte se s borci, kteří to prostě umí. Teď trošičku zrychlíme v kurzu. Byl to nápor na mě i na vás a já vás poprosím o to, abyste se skutečně na ten podzim, na to září a říjen koncentrovali, protože tam se bude lámat chleba, tam se zjistí, kdo jak zaměřuje pozornost, jak se účastní a co z toho pro sebe konkrétně vytříská, protože chceme do poloviny září dojet těch 13 tajemství z pravé strany. Potom tam mám několik konkrétních termínů. Podařilo se mi na středu 23.9. domluvit na webinář kolegu, přítele Janka Poláka a budeme se bavit na téma dynamika bohatství. A také si tu dynamiku bohatství budete moci vyzkoušet sami na sobě. K čemu to je, o tom se budeme bavit na tom webináři. 9.10. možná v Havířově, to je zatím na 50% na Severní Moravě, můžu udělat taky síťovací akci, protože tam budu. Ale co je důležité, v polovině října si uděláme DigiParty, život na pravé straně a tak si to tady jenom opravím. A v podstatě uzavřeme tu hlavní část letního kurzu a řekneme si, jaké jsou podmínky pro přechod do full verze, která se potom bude odehrávat následně. A o týden později a něco si uděláme celodenní seminář v Praze a VIP party. Bude to v hotelu v Clarion v Praze a mám pro vás přichystaný salonek se 100 místy, včetně VIP routu, kdo se zúčastní.
takže budeme síťovat v Praze. Potom v tom období září říjen počítám ještě další dva, tři, možná i čtyři oborové webináře na téma podnikání, marketing, hosty. Možná, že si povídáme i o specifických podnikatelských projektech, startupech, které by vás mohly zajímat. Všechno to bude prakticky zaměřeno. Harmonogram. Harmonogram budu dopřesňovat, takže sledujte samozřejmě e-maily a zprávy na Facebooku, protože jsme v beta verzi kurzu. Já si teď testuju, kolik toho vydržíte, testuju si vaši odezvu, testuju si vaši zpětnou vazbu, takže uvidíme, co stihneme, protože já chci přizpůsobit ten program vašim potřebám a potřebuju vaši zpětnou vazbu. Jsem moc rád, že jste mi v 10-denní výzvě dali. A chci na podzim, v září a v říjnu, podstatně více přitopit verzi business. Takže pro polovičku z vás, kteří jste v business verzi, tak se máte na co těšit, protože to, co jsme probírali teoreticky přes léto, teď pořešíme více prakticky v průběhu září a října. Tak, ať z toho to vaše podnikání skutečně má konkrétní užitek. Na podzim, koncem září, pro vás chystám závěrečnou výzvu. To bude opět nějaká soutěž ve smyslu těch podmínek na přechodu na full verzi. Věřím, že se zúčastníte všichni, nebo aspoň podstatná většina z vás a budete chtít víceméně zdarma pokračovat v tomto kurzu ještě dalšího půl roku, abyste si věci zopakovali a abyste se ve věcech posunuli, protože budou nová a nová témata. Ale z této výzvy vezmu 20 z vás a uděláme si živou akci v rámci verze Premium, VIP, a potom si uděláme VIP akci s top 10 z verze Business. A už vím, že ta top 10 z verze Business, že mimo jiné vás pozvu na drahou večeři do luxusní restaurace Buddha Bar v Praze, kde je nám to meníčko a ta večeře bude stát tak 2 až 3 tisíce na osobu a pěkně si to tam prostě užijeme. Takže už vás tak dopředu motivuji. Kritéria té výzvy vám samozřejmě povím. Takže ještě něco k obsahu a co budeme řešit ještě v tom září. Takže všichni v prémiové i business verzi dojedeme do půlky září ta tajemství z pravé strany. Tady vás skutečně prosím nebo žádám o to, abyste ten fokus a tu koncentraci teď ty týdny na ten kurz zaměřovali, protože teď si z toho můžete odnést nejvíc. Určitě jste zjistili, že zvláště už v 7. a 8. tajemství dneska, že dostáváte hodně nových a hlavně konkrétních informací, které když zakomponujete do svého života, do svého podnikání, tak vám to prostě všechno otočí na ruby a bude vám to fungovat. Přidám série článků a obsahu na téma startupy, jak začít podnikání. To znamená, nebojte se, že dneska máme webinář, že dneska všechno musíte pochopit, takže všechno dneska probereme. To určitě ne. My dneska to téma startupy a téma, jak začít podnikání, v zásadě začínáme. A budeme to probírat celé září. Také si probereme pár praktických ukázek počítání a plánování v podnikání. Uvidím, možná, že to uděláme formou interaktivního webináře. Jako bonus pro vás nakonec v září chystám takový krátký e-book na téma, jak se stát expertem za 3 měsíce. To je věc, která vás asi bude hodně zajímat, protože hodně v sobě hledáte, čím byste se mohli živit v tom podnikání, jaký biznis byste mohli rozjet, nebo jaký nový projekt byste mohli rozjet ve svém stávajícím biznise, ale necítíte se dostatečně pevně v kramplecích, hledáte tu svoji tržní niku. A já vás chci přesvědčit nebo vám ukázat, že to nemusí být nic složitého, že nepotřebujete mít 17 let studia konvenčního vzdělání, které vám zasadí k ničemu, na to, abyste se stali expertem, že to jde udělat jednodušeji a že to jde pěkně zmonetizovat. Na to téma se budeme bavit. No a samozřejmě já se těším hodně na business verzi, protože v tom jsem jako kapr drbníce, to téma mi baví a vás bude bavit taky. V září si projedeme těch 13 tajemství ve verzi business, přidáme konkrétní doporučení a návody pro podnikání. V září a v říjnu probereme taková témata, jako je projektové řízení v podnikání, event marketing, digitální podnikání v praxi, řízení firmy podle pravidla 80/20, event marketing, investování, povykládáme si více o avatarech a offshore podnikání. Už jsem domluvený s kolegy,
na realizaci právnických osob a na realizaci offshore firm v zahraničích na tom, že podnikneme buď společné video nebo společný webinář. Tam to bude spíš záviset na jejich technických schopnostech. To jsou šikovní kluci, ale moc si s tou digitální technikou zatím netýkají. Tak a samozřejmě, že cílem té business verze je v praxi umět využívat čas, svobodu a nezávislost na pravé straně. To bude takové naše téma. A to téma my si otevřeme na podzim v tom slibovaném online Rotary klubu ORC. To je to, co jsem vám nastínil už v červnu. A také dostanete business verzi, speciální bonus ode mě. Pobavíme se v rámci několika článků a možná jednoho webináře, jak vydělávat na prodeji informací přes internet a jak objevit milionový potenciál ve svém podnikání navíc. Dáte to úplně každý, kdo podnikáte a tuto část kurzu s námi dáte. Není to složité, pouze se na to musíte koncentrovat. Přátelé, takže chce to na podzim fokus, koncentraci 90 na 10 na to, co vám bude dávat smysl. Tak, přátelé, a v listopadu bude z 90% pravděpodobností přesun do podzimně-zimní full verze obou kurzu z pravé strany, k tomu vám informace ještě přijdou. Ty podmínky vy znáte nebo si možná pamatujete, protože byly na přihlášce v kurzu a já to spojím s tou zářijovou výzvou, ať toho neděláme velké hromady. Už teď máme zkušenost, že je těžké to zpracovat. Přátelé, takže já se teď rychle odpojím. Tak, jsme tady. A dovolím si udělat takové malé kolečko a udělám si kolečko. Zeptám se nejdříve, jestli jsou na příjmu moje kolegyně z firmy Andrejka a Lenka. Aby se mi holky připojily. Ano, já jsem na příjmu. Takže poprosím nejdříve Andrejku. Tak, já teda zdravím všechny přítomné. Takže Andrejko, můžeš se představit a říct lidem, kdy a kde se můžeme vidět, nebo můžou se vidět s tebou, a co děláš v rámci kurzu Život na pravé straně. Povídej. Já jsem Andrea Vachtarčíková, většina z vás mě zná, pokud komunikujeme přes e-mail a podobně, ohledně jakékoliv věci z servisní oblasti kurzu Život na pravé straně. Ať už se jedná o případné zaslání hesla a podobně. Uvidíme se spolu určitě příští pátek v Praze, kde se chystám. A prostě všichni, kteří tam budou, tak se mnou mohou setkat osobně. Posléze se také uvidíme na dalších akcích, které se budou konat v Praze ohledně, bude to vlastně VIP party a seminář v říjnu, to, co teď vlastně Jirka říkal, takže tam se taky chystám. Takže Andrejka bude naším skvělým bonusem. Andrejko, já ti děkuji a můžeš se odpojit a věnovat se svým věcem. Ano, dobře. Andrejka si s náma dneska už povídá. Jemný večer. Takže děkuji. A Andrejku chci pochválit, protože nám celá to pomáhala s obsahem a dělala články a všechno to dávala dohromady, co já jsem vymýšlela. Bylo to ohromný kus práce, protože jsme celé léto měli nějaké dovolené a pořád jsme se někde touhali. A nevím, kdo bude pro vás v rámci síťování větší bonus, jestli Andrejka v Praze nebo Jirka v Tibor v Bratislavě. Tak a zeptáme se ještě Lenky. Lenka Vrzelová. Ahoj, zdravím všechny, doufám, že mě slyšíte. Vidíte mě asi trošku špatně, ale to je ten starý předpotopní počítač. Tak, musíš poprosit Vojtu, ať na tebe svítí baterkou, ale když nám na sebe něco prozradíš, tak ti to odpustíme. Tak... Kurzu Život na pravé straně mě budete znát jako spíš asistentku Andrejky. Když Andrejka něco potřebuje, tak já jí velice ráda pomůžu, to samé i Jirkovi. Takže kdyby něco Andrejka neměla čas nebo tak, tak se na mě můžete obrátit s jakýkoliv problémem, otázkou a podobně. Tak, jinak já teda ještě prásku na Lenku. Lenka se s váma účastní jako jedna z kurzistek a asistentkou se stala v průběhu kurzu, kdy jsme zjistili, že nám to téma pěkně radí. Jinak je Lenka partnerkou Vojty Podešvy, tak to udělám, kurz hrajeme si na burze. Takže je to takový náš zasíťovaný, vzdálený tým. My se vidíme pouze občas, ale je důležité, že nám to funguje.
Potom tak. Už je to skoro rodinný podnik. Tak, no, ještě nejsme rodina, Lenko. A také bych Lenku chtěl pochválit a poděkovat, že zpracovala těch vašich 80 příspěvků. My jsme si mysleli, že to bude jednoduché, ale nakonec se to ukázalo jako celkem pěkná fuška, takže projít 80 příspěvků, nějaký zkategorizovat a ohodnotit, to prostě by Lenka pěkně přičvíkala, takže za to děkuju. A Lenka se možná do hovoru dostane taky, uvidíme, jak nás bude sledovat a jak to bude zapadat do kontextu. Potom vám představím teda další hosty a budou to nejdříve dámy. Takže já poprosím Evu, jestli je na příjmu. Ano, jsem tu. Evičko, akorát tě nevidíme, asi je jako trošku horší příjem. Už jsem tu. Tak, už tě vidíme, je to výborně. Takže jestli budeš být tak hodná představit se, říct něco stručně o sobě, o svém biznise, jak ty jsi se dostala do života na pravé straně a třeba něco ve svém příspěvku k desetidenní výzvě. Minuta slávy pro Evu Cabaníkovou. Takže volám se Eva Cabaníková, jsem zo středného Slovenska. Do tohto úžasného programu som sa dostala vlastne vďaka Jirkovi, ktorého som prvýkrát videla a stretla na vlastne akcii, ktorá sa konala po online programe Podnikanie z pláže. Jirko tam mal úžasnú prednášku v podstate o cashflow kvadrante a podnikaní a pravej strane, tak vtedy ma to oslovilo a som veľmi rada, že som sa tohto kurzu zúčastnila, pretože ja v podstate som pomáhala vždy mužovi s biznisom, bola som len taký kvázi zúčastnený, bola som zamestnaná určitý čas, ale teraz vlastne som sa rozhodla, že idem si riešiť svoj biznis a na základe Jirkových rád naozaj proste sa úžasne posúvam dopredu a ten biznis sa rozbieha krásne. Já se tě, Evo, zeptám, v čem podniká tvůj manžel? Manžel má firmu so zdravotnou technikou, v podstatě zabezpečuje ambulancie od chvíli až po CTčka a na druhé straně má stavebnou firmu. Tak, teď jsem se nám trošku ztratila, slyšíme se? Prosím? Jsi se mi trochu ztratila zvuk, takže manžel má stavební firmu a? A ještě nějaké nehnutelnosti řešíme, reality a nehnutelnosti. Takže ty v podstatě jako podporovatelka v tom biznisu ty procesy trošku znáš. V podstatě ano, ale já řeším to okolo všetko popri, hej, že nerobila jsem ty biznisové akcie také na obchod, řešila jsem vlastně všetko okolo. A jak jsi promítla těch zatím 8 tajemství nebo 7, které jsi stíhala do toho, co znáš jako podporovatelka v tom biznisu? Jak jsi to vnímala? Jako funguje to tam v tom biznise skutečně tak, jak se o tom povídáme? Jsou tam ty procesy takové? Funguje to, musím povedať, že ty tvoje vlastně rady a námety jsou úžasné. Keď len zoberiem ten čas na začiatok jako prvé tajemstvo, tak naozaj v podstate som si ušetrila na základe nejakého rozboru 2 hodiny denne času, čo je úžasné. Tento čas... Tak, Eva nám trošičku vypadává, takže dáme ještě slovo a přesuneme se dál. Takže Evo... Tak, nevím, možná, že to vypadává pouze mě. Počujeme se? Trošku nám vypadá vaše, jo? Mm-hmm. Tak v podstatě, keď zoberieme to prvé tajomstvo čas, ano. Tak som si ušetrila denne 2 hodiny času, ktoré teraz venujem naozaj môjmu biznisu a pokus na můj biznis, tak se to tam krásně všechno posouvá. Super, Evo, já ti zatím děkuju. A můžeš si prosím tě napsat takový drobný úkol pro dnešní webinář, pro druhou otázku.
Já se tě v rámci druhé otázky zeptám na to, co budeš dělat s těma 2 hodinama času a jak díky tomu rozjedeš svůj biznis, protože 2 hodiny času to mi dělá nějakých 600 hodin ročně, což dává bratru bezmála 3 měsíce pracovní doby za rok, jakoby navíc, což je naprosto úžasný, řekl, časový fond, je to úžasný kapitál, to je něco jako zlatý poklad, když to najdeš. A mě by zajímalo, jak máš naplánováno, jak si naložíš, jak ten svůj biznis rozjedeš. Může být? Ano. Tak se tě zeptám zhruba tak za 15 minut. Takže poprosíme Ivu Cigánkovou. Uh-huh. Ahoj. Ahoj, Ivanko. Tak, Ivanku zdravím na dálku. Má dneska titul nejvzdálenějšího účastníka. Itálie, někde na jihu. Vypadáš spokojeně, usluníčkovaná. Tak nám pověz nejdříve, jak tam je, co o sobě a o svém biznisu. A o tom, proč jsi tady v kurzu na pravé straně. Mm-hmm. Zdravím všechny. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Jo, je to úžasně. Dneska 33 stupňů, jasno, báječný počasí, bez větří, paráda. Takže si to užíváme, ještě trošku jsme si prodloužili léto se synem. Ještě jednou, já se jmenuji Ivana Cikánková a 17 let se pohybuju vlastně v realitách. Nejdříve jako makléř, to znamená klasické OSVČ, živnosták a vlastně stále. Potom manažerské funkce a i v posledních letech jako vlastně spolumajitelka firmy nebo SROčka. A proč jsem v kurzu? No, já jsem vlastně takové ty profesní změny, které u mě nastaly v loňském roce, tak jsem začala řešit v rámci podnikání z pláže a díky tomu jsem se tam potkala i s tebou a s kurzem a s těmito tématy a došlo mi, že v podnikání z pláže jsem vlastně objevila takové to svoje obrovské proč, co opravdu prostě chci vlastně dělat, protože já jsem loni prodělala obrovskou takovou profesní krizi. A pak mi došlo, že to potřebuji posunout ještě kousek dál, že ty reality umím jako hodně dobře, ale třeba, že firmu nevedu úplně dobře, že prostě potřebuju a chci víc času, že chci ten čas, který mám, prostě prožívat kvalitně a věnovat ho synovi, protože mám malého syna a podobně. A to byly takový ty prvotní důvody, proč jsem do toho kurzu šla. No a teď těch důvodů vidím teda jednoznačně samozřejmě víc a musím makat a plno výzev přede mnou a otázek, takže... Ale je vidět, že to baví. Takže když člověk maká, baví, tak je to něco jako sport. Jasně. Seberealizace. Ivano, pamatuješ si na to, jak jsi začala podnikat ty, když jsi sundala nohy ze stolu a šla si prostě na své? Ty jsi rozhodl, že nebudeš makat na jiné? Já jsem vlastně nikdy nebyla zaměstnanec, i když jsem teda pracovala vždycky pod nějakou značkou, protože jako makléř jsem si musela tu práci hledat sama, to mi jako nikdo úplně nedal, ale dávali mi třeba prostě zázemí a podobně. Takže tě, Ivano, hned přeruším. No. Rozumíš řeči zaměstnanců? Ne. Že tak jako ti lidi baví, co v práci? Ne, co v práci, ne, nerozumím. Co ti šéfové? Byla jsi někdy na odborové schůzi? Prosím? Byla jsi někdy na odborové schůzi? Ne, ježišmarja, to ne. Rozumíš, co dělá ministerstvo sociálních věcí? Vůbec tomu nerozumím. Ne. Nepřipadá ti, že jsme tak trošku mimo? No jsme, úplně. Já to zjišťuju čím dál tím víc. A čím víc jako začínám mluvit jazykem na pravé straně, tak těm méně lidi mi rozumí a mění se mi i ten telefonní seznam, že jo? Takže to je jasný, no. Takže je fajn, že v životě na pravé straně si vymýšlíme tak trošku svoji terminologii, abychom si mohli rozumět, abychom se mohli sítěvat, tak musíme mluvit jiným jazykem. Cítíš to tak? Přesně tak. Cítím to tak a hlavně se kolem mě začaly zase prostě, ono to tak, když člověk něco změní, tak začne přitahovat ty lidi, který potřebuje a ty, který rozumí ty řeči, který mluví. Takže dneska už se potkávám a věřím, že se potkám ještě s dalšími lidmi, třeba i z kurzu a je to super. Je to, pro mě to je jako svěží vítr a jako veliká změna a zase nová energie, prostě, která je fajn. Jenom mi trošku uniklo, předmětem činnosti toho SROčka je co? Realitka. To je jako, jo, reality. Ano, my jsme se sesítěvali náhodně, protože stále mi před pár měsíci se mi pomáhal vyhodnocovat její výzvu v PZP, tak mi dal ke studiu asi 10 e-booků, ať se na to podívám a pamatuju si, jak tam mi vykouklo ta realitní činnost. A já jsem si říkal, že nějakým omylem jsem to nepřečetl o 2 roky dříve, protože jsem sám prodával v prvních 2 letech 3 nemovitosti.
Já jsem ti to říkal, naprostá katastrofa, když jsem zjistil, že realitky neumějí prodávat. Já jsem si ty nemovitosti nakonec prodal sám. Dospěl jsem k určitým marketingovým postupům a metodám, které si popisovala v tom svém e-booku. Jak je to možné, že v těch realitkách ti lidé neumějí prodávat nemovitosti, když je to živí? No tak ona je otázka, jak je to živý, že jo? A protože kdyby je to živilo dobře, tak není asi například taková obrovská fluktuace lidí a hlavně, my už jsme si o tom jednou povídali, ty reality mají pověst zlaté husy, prostě každý si myslí, že tam přijde a za dva měsíce vydělá ranec peněz. A hlavně, jakože je to občas taková ta poslední šance pro ty lidi, že když už teda nevědí, co by, tak si řeknu, tak půjdu dělat reality, to vlastně může dělat každý, ono to je hrozně jednoduchý, že jo. A ono to tak není, ona ta práce je poměrně náročná, jako na jednání s lidma i po odborné stránce a opravdu to prostě dělat každý nemůže, takže všem bych doporučila, kteří o tom třeba uvažují, aby opravdu to zvážili dobře. Nebude možná takový ten handicap prodávání, nejen v realitách, ale i v jiných podnikatelských systémech, právě to, že ti lidi uvažují trošku takým tím levostranným způsobem? No nepochybně. Protože to je to, co jsem říkala. Oni si myslí, že přijdou a teď dostanou zakázky, dostanou klienty a jenom je takhle dají dohromady a mají vyděláno. Jako jo, to tak není. Tam člověk musí prostě jít tomu naproti, musí aktivně si prostě tu práci najít, přemýšlet u toho, prostě nespolíhat se na jiný. Tam jako fakt jako člověk bojuje sám za sebe. A to je strašně těžký, protože ruku v ruce s tím jde i odpovědnost za ten biznes, za klienta, že jo, za řešení, který mu vlastně jako navrhnu. A to je těžký. A tohle ty lidi podceňujou a pak, když to zjistí, tak se vymlouvají na to, že je špatný manažer a značka a podobně. Není to pravda. 90% toho neúspěchu je v těch lidech. Jako. Ivano, prosím tě, řekni nám několik tipů, jak funguje v realitním biznesu pravidlo 80 na 20. Tak například při takovém tom studeném volání, což už třeba se jako moc, já to třeba nedělám vůbec, ale ty, co začínají, tak to absolvují, takže 20% klientů, který navolám, tak se s nima domluvím schůzku, 20% z absolvovaných schůzek jsou vlastně potom nabrané zakázky například, to znamená zakázky, které můžu realizovat. Zhruba asi potřebuju, to není 80 na 20, ale každá 70. prohlídka je potom jakoby ten obchod, to znamená rezervace a nějaké jako další věci. Ještě bych musela se zamyslet asi takhle od stolu. Co třeba tady tato fakta, že 80% všech lidí, kteří to zkoušejí, neuspěje. No jasně. 20%. Jo. Nebo třeba 80%. A možná platí těch 90 na 10, bych jako i řekla. To řeknu, že třeba 90% všech peněz na realitní trhu je u 10% nemovitostí nebo zákazníků. Jo. 90% všech provizí se vydělá na 10% nejlepších nemovitostí. Ano, to je pravda. Ano, a to už jsou činnosti, které stojí za to, aby si člověk trošku koncentroval a myslel na ně. Přesně tak. Ty náhodou... Chudí realitní makléři nezaměřují tu pozornost blbě, že zaměřují 90% pozornosti na 90% trhu, ve kterém je pouze 10% peněz. To za prvé, tak oni třeba na začátku úplně se to musí trošku naučit, tak to třeba úplně nejde, ale potom, když už se naučí v tom chodit, tak to fakt dělají špatně, protože ano, zaměřují špatně pozornost, zcela. A dělají to hrozně draze, neefektivně, místo aby to dělali chytře a ve větší pohodě, jako což se dá. Tak si říká takové to krásné slovo, aby to dělali chytře. Asi jsi na dovolené, tak se ještě dneska neviděláme video totální marketing na pravé straně. Ne, četla jsem to mailu, ale nestihla jsem to prostudovat. Jinými slovy, když děláme totální marketing, když prodáváme sami sebe, když to děláme chytře, tak ten prodej jde sám. Tak no přesně. A realita o tom je, protože tam prostě je to o důvěře, to znamená, že já pokud dobře neprodám sebe a ty lidi mi nezačnou věřit, podpořeno teda jako kvalitními znalostmi, tak to prostě nemůžu udělat ten biznes. Pro lidi je to takový trošku zvláště, když jsou lidé na levé straně, nebo je to takový prostě pro ně nezvyk, protože nikdo jim to neřekl ve škole, ani rodiče jim to neřekli, takový ten termín umět prodat sám sebe. Takže když si pod tím představují takové to operativní, že někdy stojím na E55 a kroutím kabelkou, nebo prostě bůh ví, co prodávám.
Zvoním na zvonky, no, jasně. Ale já si myslím, že toto je asi podstata toho biznisu, ne? Co myslíš? Úplně, úplně, absolutní, absolutní. Je to o důvěře. A prostě jako důvěru můžu vzbudit a udržet a vybudovat s klientem, pokud se luxusně odprezentuju. Plus znám samozřejmě ten biznis a znám ty fakta, že jo? Takže jako jsem profík a to ty lidi musí pochopit, poznat, vidět, slyšet. Tedy dnešní osmou část, totální marketing, říkala Ivana, se odprezentuju, to znamená se absolutně prodám. Čím lépe se prodám, tím lepší mám výsledky. Ještě poslední otázka, co je lepší, klienty zhánět, anebo spustit takové procesy, aby zháněli oni tebe? No tak B je správně. To znamená spustit procesy, které fungují bezvadně, protože mě fungují, aby oni teda vyhledali mě. A já tě prosím tě najdu, když jsi v Itálii. Prosím? Jak tě nacházejí, když jsi v Itálii? Tak mám vlastní webové stránky minimálně, kde se teda prezentuju za A. Za B mám e-booky, za B pracuju na Facebooku, potom i na ostatních sociálních sítích, ale tam to ještě úplně jako neumím. A to stačí. Takže zatím to stačí. To bude tajemství číslo 9, digitální marketing. Přesně. Na to na sebe navazuje. My jsme dneska probrali spolu teď v krátkém rozhovoru všech 8 až 9 tajemství, je to super, ještě se dostaneme k hovoru. Mm-hmm. A na co se tě, Ivano, zeptám? Já se tě zeptám třeba, jestli jsi zažila v podnikání nějakou krizi. A jak jsi ji překonala? Jo? V druhém kole. Jo, OK. Super. A máme tady ještě třetí ženu a to je Věrka Nosková. Takže poprosím Věrku, ať se nám stručně představí, ať nám řekne, proč je tady. Věrku jsem vybral, protože napsala krásný článek a ten článek mě zaujal natolik, že a teď tam může říct Věrka, jak se síťuje v praxi. Řekni nám svůj síťovací příběh v praxi. Věrko, máš slovo. Ahoj Jirko, ahoj všichni. Zaujal tě můj článek. Já jsem psala dva články, tak který tě zaujal? Ježíš, asi ten pěknější jsem mluvil. Já mám takový vždycky zrovna ten lepší. Čili tam bylo to, ten odkaz, co jsem poslal ženě. Mm-hmm. Tak já jsem tě viděla na videu Makáč versus Boháč a velmi jsi mi zaujal s tím, že jsi říkal, kdybych si začal znova podnikat, takže začneš na internetu. A já jsem před 3 lety, po hodně letech, odešla ze státní správy, z tepla, z levé strany a vydala jsem se sama na sebe a pořád jsem hledala něco, jak to zefektivnit, jak si to zjednodušit. To moje podnikání je o prostoru. Já vlastně odmala je prostor moje vášeň, pracuju s harmonizací prostoru, pákuju firmy díky prostoru k lepším efektivitě, k lepším ziskům a pak taky dělám, navážu na Ivanu homestaging. To znamená připravu nemovitosti k prodeji, aby byly nejen pěkný, ale aby tam byl i ten první dobrý pocit. Ano, můžu tě říct k tomu homestagingu takový příběh? No. Já jsem ten pojem příliš neznal, ale když jsem prodával ty svoje 3 nemovitosti, tak jedna z nich byl právě luxusní dům. Měl jsem, ten marketing jsem si tam musel vymyslet sám, já nejsem realiták, ale prostě jsem přišel na to, že ty věci se musí dělat hodně dobře, ještě pro peníze. Měl jsem na návštěvě člověka, kterého většina lidí z našeho kurzu zná, tím je Pavel Hedlička, známý infomarketér, se svojí ženou Idou a tím mi udělali fantastický homestaging. Překopali mi barák, nafotili mi ho, dal jsem ty fotky na web a ten barák se v podstatě potom prodal sám. Takže co si takového máš na mysli? No přesně tak. A já ještě dělám takovou službičku navíc, že tak jako třeba pečeme o své tělo, aby jsme byli zdraví, aby jsme měli ty nás vedeš k tomu, aby jsme ze hlavy vyndali ty omezující myšlenky. To přemýšlení levé strany, tak i ty domy mají takovou levou stranu, když máme blbou náladu. A já zase si, jak to říct, povídám s domama, s nábytkem. A každý ten dům mi vlastně říká, co by rád, co by potřeboval, takže dělám takovou překladatelku. A takže když se ten dům vyladí ještě takhle pocitově, takže pak je to pro ty lidi láska na první pohled a to mi hodně těší. To mi dává velkou logiku, protože ve svém domě trávíme podstatnou část svého života, tam přicházejí ty inspirace, tam pracujeme, tráví čas, takže já jsem vždycky dbal na to, aby můj dům bylo dokonalé místo pro můj život. To se mnou souzní, jsou takové ty
technologie jako třeba Feng Shui, to ti něco říká? No tak Feng Shui už mi říká 20 let. Mm-hmm. A je to moje láska a někde s Feng Shui pracuju poslední dobou ještě trošku jinak. Je to takový přirozená harmonie. A mám takovou krásnou vizi, kterou začínám naplňovat. Si představ, že budeš ve svém domově a to prostředí, nábytek a všechno, co je kolem tebe, tak bude dýchat, jako dýchá příroda. Prostě tam bude hezky. A kdokoliv přijde domů, ať přijde ve špatný náladě, ve stresu, tak to prostředí ho za chvilinku přeladí do stavu harmonie. Hmm. Takže já pracuju s tímhle. To jsou skvělá témata, to by bylo na celý večer a možná ještě vydávají na samostatný webinář a e-book do naší sítě a uvidím, jak mi si to líbí. A já ti dám otázku na tělo. Ano. Velmi málo zaměstnanců ze státní správy, kteří jsou schopni zvednout zadek a jít na své. Hmm. Tam mají tak dobře a mají takovou panickou hrůzu z toho, co se děje v tom dívším světě, že téměř nikdo z nich to neudělá. A jak jsi získala tu odvahu? V mý rodině, u rodičů a nikdo v okolí, nikdo nikdy nepodnikal. A já můžu říct, že jsem se nejdřív musela rozvést po 27 letech, odejít od z teplého krbu, protože já jsem byla někde ve mně řehnaná tou touhou, něco dělat jinak. A neuměla jsem to uchopit. A jakmile jsem v té státní správě byla, tak tam vlastně ty lidi přežívají. Oni tam nejsou svobodní, je to tam hodně o systému. A když jsem řekla, že odcházím, tak si každý klepal na hlavu, jo. Protože já jsem šla opravdu do studené vody. Já jsem bez klientů, jsme nesměli podnikat. No a začala jsem prostě, no. No ale jsem moc ráda. Já jsem šťastný, když se najde nějaký člověk ve státní správě, který udělá svoji práci a udělá mi ten servis. Nicméně to si myslím, že je takové hrozně intelektuální vězení, když člověk z 90% dělá pouze to, co je mu nařízeno, podle předpokladu, který udělal jiný, kde ta svoboda toho myšlení je téměř nulová. Jak přesně tak. Věrko, jak jsi s tím přežila ty roky? Vypadáš spokojeně? Tak já jsem si restartovala svůj život poslední 3 roky úplně ve všem. A poslední, co jsem si přála, to trošku podnikání zefektivnit, protože jak jste se tady bavili o totálním marketingu, tak mě docela dobře jde oslovovat lidi osobně. Toto ze mě vyzařuje, ale co se učím, je totální marketing online. Tam jsem trošku v začátcích. A za to ti moc děkuju. Já vám děkuju všem, protože já jsem z vás úplně nadšený. Jako s podnikáním má člověk 2 věci. Peníze a potom má z toho ten super pocit, že dělá 2 věci. To mám já třeba. Já se ti, Věrko, zeptám. Když jsi šla do toho podnikání, jak jsi to měla s tou finanční stránkou na začátku? Jako přemýšlela jsi, kde sehnat kapitál, nebo kolik na co budeš potřebovat peněz? Jsi šla do toho, jak říkáš, do studené vody? Já se přiznám, já jsem měla určitou peněžní rezervu z vyrovnání s manželství, takže já jsem si to mohla takhle dovolit, za to jsem vděčná. Jo. Takže jsem měla takovou teplou peřinu trošku. A předpokládám, že jsi nechtěla utratit, ale že jsi chtěla začít vydělávat a být co nejdřív. Za jak dlouho se ti to podařilo? No, tak šlo to pomalejš, než jsem si myslela, ale rok a půl to trvalo. To je super. Já každému říkám, že věci budou stát 2x tolik, než si myslí. Že vydělají 2x méně, než si myslí. A že to bude trvat 2x díl, než si myslí. To mohu potvrdit. Tak, že žádné moc velké růžové brýle, ale prostě udělat to. Věrko, já ti zatím děkuju. Tak a teď poprosím kluky. Mám tady nejdříve kolegu ze Slovenska, Alois Šutý, učitel. Aloisi, slyšíme se? No, dobrý večer. Tak, Aloisi, já tě vítám na našem webináři. Jsem rád, že se vidíme osobně, protože my kolem sebe kroužíme už tak půl roku, rok, kdy vím, že ty sleduješ moje webináře, moje digiparty, že se zúčastňuješ některých programů mých kolegů, podnikatelů přes internet.
Tak pověs nám, máš na Facebooku přezdívku Alešity Restarťák. Co ty a restart, co ty a ta cesta z levé strany nepravou? No, začnem tak od spodku. Som učiteľ a stále som učiteľ. A to, že sa nejak stretávame na tom online svete a že proste zapájam sa do viacerých týchto kurzov, svedčí o tom, že jednoducho po nejakých 10 rokoch môjho pedagogickej činnosti mám už toho trošku aj dosť a jednoducho zisťujem, že stagnujem. A preto som začal vyhľadávať niečo lepšie, čo by ma mohlo posunúť niekam inám. Luzi, ja ťa preduším. Říkáš si, mám toho dosť. Čeho máš dosť konkrétne? Mám toho dosť, toho takéhoto systému, toho kostrbatého alebo zastaralého, alebo ako to nazvať, lebo ako pred chvíľočkou kolegynka hovorila o tej štátnej správe, tak ja som možno ešte niekde pred tým rozhodnutím na to jednoducho zabaliť. V podstate učiteľská rodina, aj manželka je učiteľka. Tak a jednoducho v dnešnej dobe, keď chce človek sa trošku aj tak akože, nechcem povedať, že nejak žiť na vysokej nohe alebo veľkej nohe, ale proste zažiť nejakú tú slobodu, nejakú tú tie možnosti, ktoré tento svet ponúka, tak jednoducho tie peniaze sú k tomu potrebné a tak som, ako som to písal v tom mojom príspevku, prišiel som do toho bodu, kedy som skúsil zabojovať o akože tú pozíciu riaditeľa a jednoducho nepodarilo sa to a tam mi prešlo nejaký tá myšlienka, že tadiaľto cesta nevedie. Hej, že aj keď možno tá podpora bola zo strany kolegov dosť veľká, ale jednoducho som zistil, že v tom systéme sú trošku iné hry a že jednoducho dostať sa niekam a poviem to rovno cez známosti alebo cez nejaké kontakty, tak zistil som, že je dôležitejšie radšej budovať svoju hodnotu. A našiel som ju tu na internete. Našiel som rôznych, aj teba, aj iných infopodnikateľov, kde sa snažím aktívne zapájať. To isté môžem povedať, že niekedy už mám plnú schránku a vravím si, že to nie, už dosť všetkých týchto kurzov. To je o tom zamieřování pozornosti potom. Áno, a vlastne presne tak, ako to máš v týchto tajomstvách, aj poviem to tak, že 80% tých kurzov vôbec nevyužijem. Hej, a naozaj už si tak selektujem, že zistujem, že možno 1-2 z 10 kurzov naozaj ma tak oslovili, aj jednoducho ma posunuli ďalej. No a aby som to nejako zhrnul dokopy, jednoducho ten bod zlomu prišiel v mojom živote a som na tej ceste, snažím sa po tej ceste kráčať tej pravej a aj vďaka tvojim tajomstvám, len si potvrdzujem, že naozaj ako ten čas využívam, koľko energie na akú činnosť dávam, tak jednoducho mi to všetko krásne zapadá a v podstate už jediná vec, čo mi chýba nejaký ten vlastný biznis. A možno môžem trošku prezradiť partnera. V tvojom kurze som si zobral svoju manželku, ktorá je vlastne na materskej a nechce sa vrátiť do školy. My sme v jednej škole. A už to, ako je pri 5 rokov na materskej, už pri druhom našej dcerke a jednoducho už spoločne sa snažíme tieto kurzy absolvovať vždycky a nechce sa vrátiť a jednoducho rozbieha aj vďaka Stanke cez podnikanie z pláže svoju nejakú online podnikanie. Takže ja som teraz tak v takej pozícii, že skôr pomáha manželke, ako by som sám svoj nejaký biznis rozbiehal, lebo myslím, že by sme sa takto roztrieštili a tak som si povedal, že OK, rozbehneme jedno a potom sa pustíme do druhého.
Já myslím, že to je super. A to je v podstatě, ty jsi udělal takové to poznání, kam člověk zaměřuje pozornost, tam to roste, to znamená, někteří lidé zaměřují pozornost na kariéru a třeba na to, aby měli o 5000 korun nebo 100 euro více měsíčně. Ten směr, který, ze kterého jsi se vyautoval, což je možná dobře. Ano. A druhá věc je, bavili jsme se o těch vzdělávacích kurzech. Je to jednoznačné, já zvláště v letošním roce a v posledním období a v rámci té koncentrace, co jsem vám psal, doporučuju, ano, kurzy ano, vzdělávání ano, ale pečlivě zvažovat, jestli to, co studujete, nebo si, to, co si chcete objednávat nebo se zaměřovat, souvisí s tím vaším cílem, jestli to souvisí s tím biznesem, s penězi, protože je to tak, že 80% veškerých těch kurzů na trhu, a to i od mých velmi solidních kolegů podnikatelů, jsou prostě kurzy určené pro levou stranu. Protože v okamžiku, kdy někdo propaguje kurz, najdi dobrou práci a co tam ještě, těch ptákovin je prostě spousta, jo? Tak je to jasný, že vás to asi v životě moc neposunuje, hlavně nesměrem, kterým byste se chtěli posunout. Takže pokud máš tady tyto konkrétní nějaké své vhledy, tak by bylo super je třeba napsat kolegům na Facebook a jo? To jsou další diskuze, které bychom měli podobná názoru v té skupině rozvíjet, aby se lidé ujasnili, kterým směrem to prostě dávat, kam to dává smysl. Mně se ta kombinace zapojit partnerku líbí, já jsem z toho důvodu se vám ji nabídl, ale musím říct, že pouze část lidí se toho chytla, protože ne vždy ti partneři chápou, co ten druhý dělá. Takže pokud patříš mezi ty, kde to souznění je, tak to ti blahopřeju. To je to pořád to 80 na 20, pořád je toho méně. Hmm. Tak, ale zatím ti děkuju, ještě se dostaneme k diskuzi. Děkujem. A otázku ti položím, až budeme v akci. Takže mám tady Richarda Hedla. Rišo, seš na příjmu? Ano, jsem. Tak, Richarde, počkám, až tě uvidím na kameře. Tak, už tě vidím. Takže Richard Hedl, kamarád, absolvent mého kurzu Hrajeme se na burze, známe se už 2 roky. Taky nás to nějaké síťování a podobný osud dal dohromady. Vím, že patříš mezi tu vzácnou menšinu lidí v našem kurzu, že sdílíš tento kurz se svojí partnerkou Kateřinou. A vás znám 2 roky a vidím na tobě a na Katce takový ohromný myšlenkový posun. A vím, že zvláště Katka, nebo vlastně i ty jste byli na té levé straně ukotvení zcela totálně. A teď už operujete v tom myšlení úplně někde jinde. Takže představ tak trošičku to svoji. Teď už tam vidím i webovou stránku Termální průzkum, jestli to už bude i nějaký asi biznis. Takže řekni nám, jak to vlastně u vás začalo a proč na tu pravou stranu. Takže ahoj Jiří, ahoj kolegové, ahoj všichni. Je to právě téma, který jsem zrovna chtěl mluvit. Docela o tom, co mluvil Alois. O tom, jak je důležité vlastně, když člověk má někoho blízkého u sebe, který ho podporuje na té cestě na pravou stranu nebo kamkoliv jinam. U nás je to přesně tak a navíc ještě se vzájemně doplňujeme. Já jsem člověk opatrný, ale člověk, který se vzdělává, který je sice tělem na té levé straně, ale hlavou myšlenkama je na pravé straně už několik let. Takže Katka to měla spíše naopak, nebo má to naopak, že je ta, která udělá akci, udělá ji rychle, ale na levé straně byla ještě, řeknu, možná před rokem, před dvouma, úplně totálně, jak tělem, tak duší. Takže na ní ty výsledky jsou vidět podstatně víc, než na mě. Každopádně díky tomuto všemu vznikl náš společný projekt, jak si říkal, Termální průzkumnici.cz, který je to takový startovní rozjíždějící projekt, spíše blog. Je v podnikání, takže nějakým způsobem se to za poslední rok, dva posunulo určitě milovými kroky, protože já říkám, já se věnuji tady tomu přecházení na pravou stranu a myšlení v pravostraně už několik let. A za poslední 2 roky, díky právě Katce, díky tomu, že se doplňujeme, tak,
tak už máme nějaký projekt. Ona má svoje projekty ještě další, takže to je bezvadné, to je super. Super. Já bych si dovolil využít toho, říkáš, začínáte infopodnikání, začínáte blog. Já mám pro obě dvě verze kurzu takový bonus, který chystám na konec září, protože mě to baví. První bonus, říkal jsem, bude e-book, který se bude jmenovat Jak se stát expertem za 3 měsíce. To znamená, jak získat ty informace a prodat je na trhu. To je něco, co si myslím, že by mohlo tebe zaujmout jako začínajícího podnikatele a tvé kolegy v kurzu. A hlavně chtěl bych vás poprosit, vás asi 120 lidí, kteří nás sledujete, napište nám do komentářů, co si myslíte o tomto tématu. Jak se stát expertem za 3 měsíce, jak to zmonetizovat, jak na tom dělat prachy. Řekl jsem to asi přesně, o to jde, Richarde. Tak je to minimálně, může to být minimálně páka, která v nás může vystřelit dopředu, takže určitě si myslím, že to přínosně bude. Právě z titulu, že vím, co o tebe můžu čekat, znám tě nějakou dobu, jak jsi říkal, a díky tobě a tomuto kurzu hlavně, mě všechny ty nabité informace za ty leta nějak zapadají do sebe a začínám už nejenom teoretizovat, ale už aj tu akci dávat dokupy, díky tomu právě, že tomu rozumím a věřím. Takže to je pro mě hrozně důležité. Tak a potom máme ještě druhou verzi kurzu Business, nevím, jestli tam jste. A tam bude bonus, jak vydělávat na prodej informací přes internet. Jak sobě objevit milionový potenciál. Čili ta premium verze je, jak sobě objevit toho experta za 3 měsíce. A ta business verze je, jak to prodat. Co ti říká to druhé téma? Tak to je, budem řešit. To je nevyhnutelný a je to další, ne schůdek, ale schod k tomu vlastně se dostat na tu pravou stranu. Takže to je tak. Dobře, já můžu lidem říct návody, nebo já můžu říct postup, jak bych to dělal, ale ten potenciál v sobě musí objevit sami. Myslíš, že ho pomůžeme společně vydolovat, ten potenciál? Já si myslím, že stačí škrtnout, zapálit a potom ten, kdo má potenciál, tak už prostě chytne a už jde svým směrem. No a kde on se nachází, ten potenciál? V hlavě, v srdci? Aj, no pověz. Myslím si, že to je v hlavě a v srdci. Já jsem vždycky to nějakým způsobem měl v hlavě, až jsem, jak jsem říkal, vždycky byl zaměstnanec, tak vždycky jsem měl, chtěl jsem tu práci dělat pořádně, chtěl jsem práci se efektivně zlepšit, vymýšlel jsem různé věci a dospělo to do stavu, kdy prostě to nebylo chápáno, vnímáno. A když jsem myslel nějaký zlepšovák, tak jsem dostal přidáno ne peněz, ale práce. Takže tady jsem pochopil, že je něco špatně a že tudy cesta dlouhodobě nevede, protože se ten potenciál šlapává. Je třeba dostávat prachy za svůj potenciál, rozumíme si. A zeptám se tě, na stránce Termální průzkumníci máte nějaký magnet, nějaký e-book? E-book teďka se připravuje v konečné fázi a od září chceme právě spouštět oficiálně tady ten projekt. Jak to, že ho nemáte dneska? Sleduje vás to? Je tam formulář, takže dá se tam zaregistrovat a samozřejmě poslat se dá hnedka, jak bude vytištěný. Každý z účastníků dnešního webináře, pokud má nějaký e-book, tak může říct jeho webovou adresu a vy si můžete zapsat a můžete si ten e-book stáhnout, buď hned, nebo až bude k dispozici. Richarde, já ti zatím děkuju. A posledním, koho dneska mám na příjmu, je Zdeněk. Zdeňku, slyšíme se, vidíme se. Připoj se mi, prosím. Tak, určitě se slyšíme i vidíme. Dobrý večer, Jirko. Dobrý večer všem. My už se známe a mám pocit, že mentálně se známe už docela dlouho, ale dneska se tady teprve vidíme online. Takže jak tě tady vítám, jsem rád, že tě vidím a pověz nám, proč jsi tady. Děkuji. Tak já bych to trošičku nějak načnul. Ono to začalo tak zhruba před 35 lety, ale to téměř před 35 lety. To bylo počno, ne? To asi je to. A v roce 2005 jsem začal pracovat, takže mám za sebou i tu zkušenost toho zaměstnance, kdy jsem vlastně 8 let pracoval. Jaký to bylo? Bylo to, na začátku to bylo super, protože jsem byl čerstvě po škole vystudovaný a prostě měl jsem
tu tendenci něco dokázat, něco vybudovat v té firmě a prostě se mi to líbilo. Ale postupně docházelo ke změnám, k tomu, že prostě hrály tam samozřejmě roli peníze. Jo? To jako byla potom první věc, proč, nebo jedna z věcí, proč jsem odešel, a pak vztahy mezi lidma. Protože pokud nejsou v té práci, v tom zaměstnání v pořádku ty vztahy, tak ten člověk tam taky dlouho nevydrží a nefunguje to. Jo, takže to byl takový ten spouštěč, když to řeknu, peníze a ty lidi, ty vztahy v té firmě, k tomu, abych odešel, abych se začal nějakým způsobem realizovat. A shodou okolností, když jsem začal řešit peníze, tak jsem začal nejprve zkoušet různé typy biznisů, ať už to byly nějaké, já nevím, finanční poradenství, nějaké multilevely, síťování a tady tyhle ty věci. Ale pořád se mi nějakým způsobem nedařilo tenkrát. A já jsem potom začal číst knížky o bohatství, to znamená, dostal jsem se právě k těm tématům, které tady probíráme, to znamená Kiyosakiho, levá strana, pravá strana kvadrantu. Možná si někteří z vás vzpomenou, že jsem na naší facebookovskou stránku dal takový zajímavý obrázek sedláků, kde na jedné straně je sedlák, který tahne nějaké hrabě, oře. Ano, vidíme to. Určitě si vzpomenete, tak to mě tenkrát taky hodně oslovilo. Takže já jsem vlastně v roce 2011 přečetl knížku od Kiyosakiho, jmenovalo se to Nefér výhoda, která mi tenkrát otevřela oči a já už jsem si říkal, že už takhle dál ne, a teď musí být vše jinak. A začal jsem na tom pracovat. Letě, Zdenko, přeruším. Myslíš si, že série 13 tajemství, že to je taková naše Nefér výhoda? Určitě, 100%. A to je dobrý výhody získat, ne? No každopádně. Než je třeba ignorovat, nebo... Já vždycky říkám, je potřeba věci dělat jinak, než je dělá většina, což je vlastně pravidlo 80/20, že jo? Jasně, jak ty jsi se vůbec dostal do našeho programu? Já už nějakou dobu vlastně za doby toho infopodnikání, jak to tady spustil David Kirsch, tak jsem to sledoval od začátku. Prošel jsem taky několika kurzema, takže mi chodí spousta nabídek a když jsem viděl tu nabídku Život na pravé straně, tak si říkám, tam musím jít, protože to je to, co se mě týká, to je to, co já dělám, to je to, co mě baví, to, co já mluvím lidem, protože moji práci nebo moji náplní je filozofie pasivních příjmů a to, jak žít život jako svobodný člověk. Jo, takže proto mě to velmi zaujalo a říkám si, tak tady můžu určitě získat a můžu se něco naučit, což samozřejmě už se stává, už tady vidím, taky dnes, protože to je takové moje první vystoupení tady v tom online světě, to jsem v životě ještě nezažil, takže za to taky děkuju, za tuto možnost. Jaký to je? Je to super, mně se to líbí teda. Sleduje tě 120 až 30 lidí v akci. Tak všechny zdravím. Super. Máš tam prosím tě to svoji slivovicu? Jasné, mám. Veřejně si připijeme na tu naši pravou stranu. Takže pro všechny, na všichni, i co jste na levé, na pravé straně, tak na zdraví, ať se nám daří a ať jsme tam všichni na té pravé straně. Na zdraví. Protože to je dovoleno, jako v online přenose si dát štamprly. Já prozradím, že Zdenek je z Moravy, z Uherského Brodu. Přesně tak. Vinařský kraj a z kraje Slivovice. A na jedné straně to kraj, kde je málo příležitostí, kde člověk, když chce prachy, tak prostě musí podnikat a musí podnikat online. Tak to je možná jeden z dalších důvodů, proč se do toho pustil. To určitě. Já, když ještě něco na sebe prozradím, tak já se spíš orientuju na ten offline svět. Tam se mi daří, tam já buduju vlastně sítě v tom online světě tou komunikací face to face, kdy se s lidma bavím na rovinu, kdy budu ty osobní vztahy na osobní úrovni a právě ten digitální marketing mě vždycky zajímal, ale nějak jsem to zatím ještě nedotáhl do té podoby, kterou bych chtěl. Nikdy jsem se to takhle nenaučil. Takže sleduji odborníky a začínám se učit. Tak, já myslím, že to náš kurz je zajímavou ukázkou kombinace offline a online podnikání. Zdenku, určitě se ještě dostaneme k tématu cashflow kvadrantu a řekni mi, jestli už jsi něco zmonetizoval z toho kurzu, jestli už jsi něco zařadil do svého biznisu, do té biznisové komunikace, jestli už jsi pocítil tu páku něčeho, co jsi naučil nebo co jsi pochopil. Ano, samozřejmě. Já když jsem těma tématama procházel, popravdě jsem se dostal do tématu číslo 6, to znamená VIP síťování na pravé straně, protože jsem byl
mimochodem nějakou dobu třikrát na dovolené, takže jsem to neúplně všechno stíhal, ale nicméně, co mě úplně nejvíc zaujalo, já o tom vím, akorát jsem to nedodržoval, ale začal jsem teďka se víc dodržovat to 80 na 20. Tady to pravidlo vlastně. Jo, protože to, já jsem dělal spoustu věcí a právě jsem zjistil, že když to osekám, tak zafokusuju to, to znamená, že se budu zaměřím se jenom na to nejdůležitější, takže to je daleko efektivnější, než když budu dělat více věcí. Já jsem vždycky vycházel lidem, všem lidem vstříc a neodmítával jsem lidi. Dneska už to takhle nedělám. To je velká dřina. A zeptám se, když jsi šel do podnikání, tak si má nějaký kapitál, nebo jak jsi to vlastně vůbec rozpohyboval trošku ty peníze? Jasně, děkuju za otázku. Já jsem měl byt, který jsem prodal a ty peníze jsem nějakým způsobem zainvestoval, takže zainvestoval jsem je právě do, když to tak řeknu, tak do neveřejných alternativních investic a z toho mám vlastně i část svých pasivních příjmů. Jo, takže ten přechod na začátku byl takový, že jsem měl už takový nějaký základ, nějaký polštář, kdy mi už nějaké příjmy chodily bez práce a já jsem potom jenom podnikal a budoval dál. Jasně. Ale nevím, já jsem se vás na to neptal, jestli byste souhlasili s tím, kdybych udělal teď takovou 10-15 minutovou přednášku o prvních krocích v podnikání a poprosil bych všechny naše hosty, aby ji sledovali, aby potom přispěli svoji trošku do mlýna. Protože teď ti děkuji Zdenku za slovo a potom budeme pokračovat. Děkuji. O co mi jde? My dneska máme webinář, který se jmenuje První kroky v podnikání a ne proč a jak 90% podnikatelů začíná z nuly a z garáže. A tady vidíte, že ti naši vybraní hosté začínali s málem, že třeba měli nějaké prachy na začátku, ale to byly spíš jenom takové ty stálavé strany, jako že něco zdědili nebo něco získali prodejem něčeho, že to nejsou žádné závratné milionové sumy, ze které by se nastartoval ten penězovod. A celá řada z nich, ale celá řada podnikatelů, které znám, jak řekl, že 90%, v zásadě svůj biznis začínala na zelené louce. Já se omlouvám teď v jedné věci. Já pro vás nemám žádnou PowerPointovou prezentaci. Já vám to tady prostě nedokonalým způsobem nazdílím z Wordu. Prostě pochopte, někdy v podnikání není důležité být dokonalý, je důležité říct informaci, je důležité říct sdělení. Já samozřejmě to, co vám tady v tom Wordu dám, tak až budu mít čas, tak vám to napíšu do článku a pěkně vám to umístím do vaší členské sekce. Takže když si teď něco jako nezaregistrujete nebo nezapamatujete, tak se celkem nic neděje. Důležité je, abyste si z toho odnesli nějaké konkrétní informace pro sebe. Takže já to nasdílím a projedeme si něco, čemu já bych řekl první vhled do podnikání a nazveme to první kroky podnikání. Takže zase to trošku zvětším na ten monitor, jak to vidíte dobře. A jedeme. Trošku vám to tady rozsáhnu. První kroky v podnikání. O čem to je? Já když jsem začal podnikat před 25 lety, tak jsem neměl žádné peníze. Já jsem byl ten podnikatel, který jsem dělal výškové práce a musel jsem si půjčit na své podnikání nějakých 20-30 tisíc korun od své babičky na to, abych se nakoupil barvy, abych mohl natírat výškové konstrukce. Potom za 2 nebo za 3 měsíce s první fakturací jsem jim to vrátil a postupně jsem to podnikání budoval tím, že jsem získával nové a nové zakázky. Přicházely mi do toho biznesu nové a nové peníze a v rámci těch nových a nových peněz jsem zaměstnával další a další lidi a pořizoval další a další předměty, až se mi to nějak nafouklo. A během pouhého roku podnikání jsem se dostal na biznis, který dělal 100 milionů korun ročního obratu ve stavebnictví, mezinárodním obchodě a tak dále. Já jsem si pokládal otázku, jak lze, jak jsem to dokázal, jak můžu dělat 100 milionů korun obratu, to je nějakých 5, 6, 8, 10 milionů korun měsíčně, s tím, že jsem neměl v úvodu žádné peníze. Já jsem to považoval za zázrak a kdybych mi to někdo řekl předtím, tak bych tomu nevěřil. A potom jsem na té své cestě podnikatele si seznámil postupně s desítkama, stovkama dalších
podnikatelů. Někteří byli úžasní, nebo jsou úžasní, mají obrovské firmy, mají firmy, které zaměstnávají stovky lidí nebo tisícovku lidí, mají firmy, které mají distribuci, mají firmy, které mají různé pobočky, továrny, fabriky a tak dále. Jsou daleko úspěšnější než já. Bacha na to, já se nepovažuji za žádného špičkového podnikatele. A ty jejich příběhy byly o tom, že naprosto většina z nich, 90%, začínala z nuly, nebo téměř z nuly. Začínali na zelené louce, začínali v garáži. A já si říkám takovou otázku, ještě se k ní dostaneme, většina lidí mi říká, nemůžu začít podnikání, protože nemám čas a peníze. A já říkám, ale času máme všichni stejně a ty peníze, když s nima neumíte zacházet, tak čemu by vám pro Boha byly, teď nás akorát zničí, zničí vám život. Řekněme sice, je to cesta malého podnikatele. To jsou ty eska. Kam a proč lidé opustí to pohodlí zaměstnání jako Věrka, jako to chce udělat Alois, jako to dělá momentálně Líša, jako to udělali ti další, kteří tady před mnou povídali. Proč to udělali? No, aby získali peníze, aby získali čas, svobodu a nezávislost. A někteří z nich už mají pěkné peníze a myslím si, že užívat si té svobody a nezávislosti, třeba v Itálii, dole na jihu, to je prostě skvělé, já ty pocity znám a miluji je. Na druhé straně, jak to spustit, tedy ten proces podnikání bez znalostí, know-how z pravé strany? Tady je jedna věc, jako vy vidíte, že ten kurz vám dává zkratku, vám dává návod. Kdybychom se bavili nejdříve o procesech podnikání, bez pochopení těch procesů, tak by to většina z vás vůbec asi nedala. Na druhé straně, když ty návody máte, tak ten proces pro vás bude daleko více přirozený, více jednodušší. Můžeme se zeptat, proč málo lidí se pustí na tu vlastní cestu, protože hodně lidí na té levé straně, těch 80%, sní o tom, jak by se mohli mít líp, jak by mohli mít více času, jak by mohli mít více svobody, hlavně jak by mohli mít více peněz, ale nemají odvahu to prostě udělat. To tady říkala Věrka, že měla tu touhu dělat věci jinak. To je ta motivace, vášeň, odvaha, prostě se rozhodnout a jít na své. To je impuls. Já vám ho dát nemůžu, ten musíte v sobě mít. A polovička z vás už podniká a ten impuls někdy našla. Docela by mě zajímalo, proč a jak jste to udělali. Na druhé straně je třeba si otevřeně říct, že v podnikání funguje Paretovo pravidlo. Pouze 20% z lidí, kteří začínají podnikat, uspěje tak, aby je to bavilo a aby je to uživilo. 80% lidí prostě neuspěje. Podnikání jako nic jiného v životě není procházka růžovým sadem. Proč lidi neuspějí? No, nevědí, jak to v systému funguje. Nevědí, jak to funguje v jednotlivých sektorech cash flow kvadrantu. My víme, že v jednotlivých sektorech cash flow kvadrantu to funguje jiným způsobem, odlišným způsobem. Je tam odlišné myšlení, je tam odlišný jazyk, jiná mluva, je tam odlišná motivace a dějí se tam jiné procesy. A my, aby jsme se z té levé strany dostali na pravou, těmto věcem prostě musíme rozumět. To tady v podstatě různým způsobem ve svých příbězích nastínili naši spolubesedující. Takže jaký je rozdíl mezi možnostmi a znalostmi začátečníka, když ví, do čeho jde, nebo aspoň tuší, jak to jde z toho sektoru S na levé straně na pravou stranu, jak to vlastně funguje. My si můžeme nadefinovat asi tu cestu tak, že naprostá většina z vás buď začínala, nebo začne, stejně tak jako já jsem začínal a všichni moji diskutující dneska, začínali tím, že z té levé strany nejdříve přišli do toho sektoru S, čili zůstávali na levé straně, čili prodávali pořád svoji práci, ale pracovali takzvaně sami na sebe. A o to jde. Nemůžete mít po sobě ambice hned přeskočit do toho sektoru MI na pravou stranu bez znalosti toho, jaké procesy se dějí v těch živnostníků, v těch soukromníků. Co je problém? Že značná část soukromníků, živnostníků na levé straně je zaměstnána jako takzvaná OSVČ,
a víceméně jsou v nějaké závislé činnosti. Čili ta jejich práce závisí na podnikání někoho jiného. Jsou to takový ti OSVČ, zedníci, kteří pracují pro stavební firmy, ale taky OSVČ je někdy i lékař, který pracuje pro nějakou nemocnici, právník, který pracuje pro právní kancelář. OSVČ závislý je i ten makléř v té realitní firmě, nebo člověk, který pracuje v multilevel marketingu, tak pokud se nevypracuje na tu pozici, že by organizoval podnikání, tak je závislou osobou na systému, který organizuje někdo jiný. Takže nezřídka se stává, že ti OSVČ jsou v podstatě jenom jinak placení a jinak závislí zaměstnanci a mají trošku jiný daňový režim, mají třeba více svobody, mají třeba trošku lepší předpoklady pro ten svůj život, ale to svoje místo na slunci si musí teprve vybojovat. Oproti tomu je kategorie lidí, kterým já říkám nezávislý živnostník, což je náš člověk, to je člověk, který byl vyšel do kurzu. Jsou to lidé, kteří více myslí tím směrem na pravou stranu, s vědomým poznáním 13 tajemství mají potom samozřejmě více šancí. Ale ti živnostníci v nejrůznějších oborech, co dělají sami na sebe a neznají ta tajemství, tak makají a dřou. Makají a dřou jako lepší zaměstnanci, při nejlepším, ale nemají příliš mnoho šancí. Protože bez znalostí a aplikace těch postupů, o kterých hovoříme, jde spíše o živnost ničení, o živnost ničení s tou pomlčkou. To znamená, někteří lidé pracují tak, že si tu živnost ničí. Mají, vyrábějí si 80% šanci na neúspěch. O to by mohlo mnoho lidí vyprávět. Ale to, přátelé, není cílem podnikání, protože cílem podnikání je přeci, nejsou jenom peníze, ale i získání toho času, svobody, nezávislosti a my si ty šance nesmíme ničit. A tomu nám pomůže znalost těch té série těch 13 tajemství. Potom máme v té kategorii S vlastně ty soukromníky, ty osoby, kteří se zabývají výhradně prodejem sama sebe, jak už to tady řekla Ivana, nebo spolu jsme to diskutovali. Člověk se zabývá výhradně prodejem sama sebe, své osobnosti, jak se prodáte, tak se máte. A pokud jako soukromníci použijete v tom svém mikrobiznise všechny ty páky těch 13 tajemství, tak to vaše podnikání se překlopí z té levé strany na pravou. Malý podnikatel v sektoru S, to jsou majitel hospod, salonu, autoservisu, malých právních kanceláří, majitele malých realitek, majitele čehokoliv, ale musí makat, musí být v práci. Můžete mít zaměstnance, malý provoz, ale pořád je to tak trošku ta levá strana. To je taková extra kategorie soukromníků, která stojí za zmínku, a to jsou takzvané, já jim říkám, freelancer. To jsou lidé, kteří makají sami na sebe, jsou experty na něco a pracují na fakturaci jednou pro toho, po druhé pro toho, po třetí pro toho. Takový typický freelancer je advokát na volné noze, léčitel na volné noze, realiták na volné noze, nebo infopodnikatel na volné noze, někdo, kdo dělá v oblasti internetového marketingu, subdodávky pro jiné lidi, to jsou freelancři. Mají jednu velkou výhodu, kolik vyfakturují, tolik mají. Jak jsou šikovní, tak se mají. Já znám freelancery, kteří si vydělávají 500 000, 1 000 000 měsíčně a pracují z jakéhokoliv místa na světě. Já jsem svým způsobem taky lehce freelancer, ale mám na druhé straně ty pasivní příjmy, které mě tahají zpátky na tu pravou stranu, kde jsem vybíral své podnikání. Můžeme si říct, je tady skupina na trhu, která tady byla zmíněna, infopodnikatelé. Infopodnikatelé, to je trošku mýtus. Infopodnikatelé jsou lidé, kteří by se měli živit prodejem informací. Jenže většina infopodnikatelů se živí prodejem vzdělávacích kurzů, prodávají něco, co třeba okopírovali, prodávají věci pro levou stranu. Když prodáváte věci jako infopodnikatele pro levou stranu, nemáte opakované prodeje, je to prostě makačka. A já jim říkám, že jsou to spíše infoživnostníci, těch je 90%. Čili tak jako tady řekl Alois, když zkoumal, které kurzy koupit a které nakoupit, tak já vám doporučuji, abyste identifikovali,
jestli kurz kupujete od infopodnikatele, který se živí prodejem kvalitních informací, anebo jestli kupujete kurz od infoživnostníka, který prodává informace pro levou stranu. A někteří infoživnostníci to dělají tak blbě, že si rovnou ničí živnost. Nebudeme o tom diskutovat, kdo to je. Co je důležité pro vás uvědomit si, kdy jsme na té pravé straně? Jaká je naše pracovní definice pravé strany? Já to říkám v kurzu takto. Když nám funguje cash flow, to znamená přísun peněz, a to, jak žijeme v těch penězích, nezávisle na intenzitě práce, kterou vykonáváme, a na naší osobní účasti, a dejme tomu, alespoň ve variantě, kdy vyděláváme dvakrát více, než si potřebujeme, tak, abychom ty volné prostředky mohli investovat právě v tom procesu té pravé strany, tak jak to tady řekl Zdeněk. To znamená, jsme těmi vědomými investory. Tak jsme na pravé straně. Když na to máme prachy, máme ten čas, nemusíme makat a ty prachy prostě chodí z nějakého systému, který jsme vymysleli vlastní hlavou. A prosím vás, nemusí to být to, že vlastníme továrnu, nebo že vlastníme obchodní firmu, nemusíme dokonce jít ani na Amazon a prostě vymýšlet tam nějaké komplikovanosti, že bude něco prodávat a nemusíme vymýšlet nějaké e-shopy, to jsou všechno prostě všechno makačka, když je to dobrý biznis někdy, ale můžeme, to, co vymyslíme hlavou, můžeme to prodávat. Další věc je, ta pravá strana, jak já ji vnímám, jak to máme nastaveno v tomto kurzu, je, že pravá strana není pouze o podnikání a penězích. Je to také o tom, jak umíme a jak pracujeme se svým časem, jakou míru svobody si užíváme, jakou míru nezávislosti a seberealizace. A vy vidíte nebo slyšíte na všech hostech z tohoto našeho webináře, že tyto hodnoty jsou pro ně velmi, velmi vysoko. Tak jasně, OK. Polovička z vás, jak tady dneska jste na webináři, začínáte podnikat a říkáte si, proč a jak začít. Já vám to tady pěkně dám červeně, tučně. A ještě vám to zvětším. Tak jsem vám to zmenšil. Ještě vám to zvětším, tak ať to tady vidíte hodně výrazně. Proč bych měl začít podnikat? Jasně, peníze jsou důležité. Jenže ta motivace musí být trošku větší. Protože když tam půjdu jenom o ty peníze, tak to podnikání nikdy nerozjedete. Možná, že se platuje, já se na to můžu zeptat svých hostů, jak oni to vidí. Já zatím vidím to u všech těch podnikatelů, které znám a jejich zkušenosti, které vám dávám do kurzu, je, že zatím jejich úspěchy byla ještě touha, nějaká vášeň, něco, že se chtěli odlišit od systému, od společnosti, kde žili, že chtěli dělat něco jinak, že chtěli najít pro sebe tu správnou cestu. A potom jim to podnikání teprve fungovalo. Je lepší pro nás, když přidáte ty hodnoty z pravé strany, ty konkrétní, o kterých se bavíme. Čas, svoboda, nezávislost, seberealizace. Já bych řekl, že to jsou ty čtyři hodnoty, kterým stojí za to dělat to, co děláme. A tyto hodnoty je třeba zahrnout do podnikatelského plánu. Hodně lidí to nedělá, protože hodně lidí si myslí, že biznis je, že něco vymyslí, ty to zmonetizují, mají za to prachy, makají kolem toho a ty termíny čas, svoboda, nezávislost a seberealizace, tak si ti podnikatelé v uvozovkách říkají, udělám to až pak, až budu mít čas, tak se budu zabývat nějakou seberealizací. Teď nemůžu být svobodný, protože teď jsem závislý na svém biznesu, mě ten biznis potřebuje. Jenže těhleti podnikatelé končí, přátelé, stejně blbě jako ti výkonní manažeři. Čili Alois se vzdal cesty ředitele na škole, tak jako se mnozí vzdají postu ředitele a postu v kariéře a jdou na své, jenže lidé, kteří podnikají, když se nevzdají té intenzivní práce, tak skončí stejně blbě jako ti vrcholoví manažeři, to znamená v rukou lékaře, na prkně, zhroucení, vyčerpaní a tak dále. Takže toto není smyslem života, to my víme. Také si třeba uvědomit, že 90% lidí si myslí, a to jsou zejména ti lidé, kteří to nikdy neskusili,
že na podnikání musíme mít talent, čas a peníze. Že přátelé, a teď je taková radostná zpráva pro vás, je to můj názor, uvidím, co mi na to řeknou hosté. Realita je taková, že 80% podnikatelů, které já osobně znám a mají prachy, nemají talent. Jsou s prominutí úplně blbí na to, co dělají. Dokonce ani nejsou experti někteří. Ale víte, co mají? Mají silnou motivaci. Obrovskou motivaci. Mají vášeň pro to, co dělají. A ta motivace a vášeň jim dovolí překonat veškeré překážky. Přátelé, já jsem měl 12 let prosperující stavební firmu s obratem 100 milionů korun ročně. Nejsem stavař, nejsem autorizovaný inženýr, nevyznám se ve stavních projektech a ani mě tyto věci nezajímají. Principem mého podnikání bylo sehnat zakázku a zrealizovat ji. To znamená, musel jsem najít někoho, kdo byl ochoten zaplatit peníze a musel jsem mu dodat něco, co jsem musel umět zorganizovat. To byla podstata podnikání. Vůbec jsem neměl talent na stavařinu, ale měl jsem 10-12 let stavební firmu. To byla ta moje vášeň, to byla ta moje motivace ukázat, že ty procesy lze zrealizovat. Přátelé, takhle to dělá většina podnikatelů, které znám. Další důvod, lidé říkají, nemám čas, jenže podnikatelé sice taky nemají čas, ale prostě si ho udělají, vyrobí si ho podle toho našeho prvního tajemství. Dále třeba říct, lidé říkají, nemám peníze na to podnikání. Jenže já to vím z praxe, že 90% všech podnikatelských myšlenek a projektů vzniklo na startu podnikání hned na začátku. To znamená, když lidé si vzali tu kalkulačku do ruky a do hlavy a začali s minimem peněz na zelené louce a v garáži budovat svou firmu. Já jsem začal svou firmu ve sklepě. Ve sklepě panelového domu jsem míchal stovky litrů barev, které jsem potom nanášel na ocelové konstrukce, na zakázky, které jsem získal tím, že jsem někoho ukecal. To byly moje první obraty ve 100 tisících korunách měsíčně. Když jsem vydělal první peníze, tak z těch obratů byly miliony měsíčně. A už jsem to nemohl dělat v tom sklepě, tak jsem si pronajal první garáž. A v té garáži jsem měl pronajaté lidi, kteří mi míchali ty barvy, vozili mi je na stavbu, potom jsem přišel na to, že je výhodné, aby mi to i aplikovali na ty ocelové konstrukce, čili přestal jsem fyzicky pracovat. A najednou jsem se dostal do procesu, kdy místo toho, abych pracoval, tak jsem začal organizovat ty procesy. Nebyl jsem expertem ani na stavebnictví, nebyl jsem expertem ani na natírání ocelových konstrukcí, nebyl jsem expertem v zásadě na nic. Pouze jsem se soustředil na ty procesy, kde jsem zjišťoval, kde jsou prachy, jak získat tu zakázku, jak zorganizovat ty lidi, jak vyrobit to cash flow a podařilo se mi rozjet podnikání. Takže přátelé, to podnikání vzniká v hlavě. A já jsem jeden z těch podnikatelů, který začal ve sklepě, v garáži. Bohužel tu garáž nemám vyfocenou, byla to garáž ve Strnavě na Karvinsku, fungovalo mi to v podnikání asi 3/4 roku a v té garáži jsem nastartoval prvních několik milionů korun svého obratu v podnikání. A potom možná sledovali další projekty. Přátelé, druhá věc je taková zajímavá informace pro začínající. Ale i zkušenější podnikatelé neumějí zacházet s penězi. Já říkám lidem, když začínají podnikat, proč chcete peníze do podnikání, když s nima neumíte zacházet? Protože 80-90% lidí, když dostanou peníze, které si nevydělají, tak je prostě prošustrují, prodělají, utratí. A když to nejsou jejich peníze, tak ti věřitelé po nich ty peníze chtějí zpátky. Takže to jsou nešťastné příběhy, když lidé chtějí zbohatnout rychle s cizími penězi, ale neumí s těmi penězi zacházet a teď se po ní honí exekutoři. V 90% lidé přijdou o peníze a o kapitál, který si půjčili. Takže já jsem poměrně intenzivní odpůrce toho, aby si lidé pro podnikání půjčovali cizí peníze a cizí kapitál. A jsem obrovským příznivcem toho, abychom si ty startupy
ty projekty naučili rozjíždět za co nejméně peněz a co nejsnadněji. A jak už to tady někdo z řečníků dneska řekl, kdybych já dneska zkrachoval, kdybych nic neměl, kdybych začínal úplně znovu, tak první, co já bych začal, je, že bych začal stavit svůj blog, zjišťoval bych, v čem jsem expert a postavil bych své podnikání na internetu. Přátelé, 90% všech podnikatelů, firem a projektů, které já znám, vzniklo na zelené louce a vzniklo postupnou kapitalizací s využíváním tajemství z pravé strany. To znamená, o čem to bylo? To znamená, jinak využívali svůj čas, my už víme jak. Jinak zaměřovali svoji pozornost, jinak měli nastavenou motivaci, cíle, touhu, jinak pochopili pákové efekty z pravé strany. My víme, že na pravé straně nám fungují jinak finanční toky, daňový systém versus levá a pravá strana, že nám tam vznikají pákové efekty zaměstnanců, pákové efekty v cashflow, kdy my můžeme to své podnikání krmit ze záloh svých zákazníků, z cashflow, které jsme ještě nezdanili, že můžeme pracovat s marží a provozním kapitálem, což zaměstnanci nemůžou, že můžeme reinvestovat ty peníze, které dostaneme do oběhu dříve, než je zdaníme a můžeme je dát do procesu tak, aby nám vydělávali další peníze. My víme, že to tajemství z té pravé strany je jinak nastavená komunikace, cílená komunikace, která je o tom, abychom oslovili lidi, se kterými chceme spolupracovat, nebo abychom oslovili správné klienty a zákazníky. Že to je třeba o jiném a strategickém myšlení se správnými záměry, že to je o jiném síťování lidí správným způsobem a využívání páky lidí z levé strany nebo i z pravé strany. My víme, že máme ten nástroj, jako je marketing, totální marketing, digitální marketing a další vychytávky. Přátelé, to jak začít, si řekneme za minutku a já bych poprosil některého ze svých hostů, aby mě tenhle vstup okomentoval. Já si myslím, že by to mohli být někteří ti zkušenější a třeba Ivana. Ivano, jsi napříjmu? Jsem tady, jsem se bála, že mě vyvoláš, čemače. Tak, Ivanko, vyvolám tě a máš na dvě minutky slovo a řekni mi, jak ty vidíš ten můj vstup, jak začít podnikání. Řekni nějaké své postřeji. No, já jsem jako četla a poslouchala velmi bedlivě a to, co jsem si utvrdila v mém případě, že ty peníze už dneska pro mě nejsou... Aha, kde seš? Ty peníze už pro mě dneska nejsou úplně ten zásadní důvod, že opravdu pro mě čas, nezávislost a forma seberealizace, respektive to, co jsem vlastně teďko si nastavila, že chci dělat a všem se chci realizovat, že to mi přináší jako největší uspokojení a ten čas, pro mě ten čas je alfa, omega a ruku v ruce s ním potom přicházejí prostě jakoby peníze a určitá volnost. Takže tohle já jsem si odnesla z toho vstupu. A teď teda nevím, co mám říkat, žádná další otázka nepřichází. tak já nevím. Tak halo, neměl by tam třeba být ještě někdo jiný. Teď to je v čem si vyplnit pěkně. Cože? Já děkuji za záchranu. já jsem si tady dělala poznámky a tohle jsem si tady podtrhla, víš. Tak a teďko jako jsem rychle přemýšlela, jako co tam ještě jako všechno zaznívalo. Jo, a ještě jsem si říkala, ty jsi mě jako naťuknul, děkuju, že když jsem si já stanovovala tu svoji pozici v cashflow kamarantu, tak jsem si říkala, no jasně, já už jsem dávno jako na pravý straně. Pak jsem si musela přiznat teda, že nejsem a teďko vidím tak, že jsem jako rozkročená. V hlavě už to mám hodně doprava, hodně, ale nicméně prostě ta formace a spolupráce nebo projekty, které jsem dělala, tak byly třeba jakoby zaměřený ještě levostraně. A to, co teď dělám, se mi jasně potvrzuje, že prostě už jakoby ten pravostranný vítr, je to dobře. Tak to mi došlo ještě, tak jsem si to znova přehrávala, takovou tu jakoby historii toho, co se odehrálo třeba u mě za poslední rok. Ivano, děkuju. No, nemá zač. Křeslo bylo fajn. Já to dokončím, tu přednášku, abych se vás potom mohl zeptat na poslední dojmy a názory, protože nám zatím nikdo z toho webináře neutekl, to znamená, že to lidi asi baví, tak to, přátelé, dokončíme. Takže my jsme si řekli,
Takové ty obecné teze, jak ti soukromníci by to mohli uchopit na té levé straně, aby se dostali na tu pravou. A teď vám nasurfuju tady přes internet pár takových praktických informací, jak začít v podnikání. A nebojte se, nejsou to poslední informace, to je takový pouze nějaký úvod, který teď budeme řešit v průběhu toho září. A já se svých hostů zeptám, co oni si myslí o těch začátcích, jaké doporučení by tam třeba přidali. Já se na podnikání, protože všichni o tom uvažujete, vy buď začínáte podnikat, nebo už podnikáte a chcete to nějakým způsobem vylepšit, upgradeovat a chcete tam ty naše hodnoty, o kterých si bavíme. Chcete mít ten čas, chcete mít tu svobodu, chcete mít nezávislost a chcete mít seberealizaci. Protože když nemáte tady tyto čtyři hodnoty, tak to podnikání je těžké. Je to těžká dřina a člověk může časem ztratit motivaci. Možná, že se pletu, ale Ivana to tady celkem nastínila. Jasně, myslím si, že ty důvody tam jsou. V prvé řadě si myslím, že když začínáte, nebo když teď rekapitulujete své podnikání, musíte pochopit to, v čem jste dobří, co vás nejvíce baví. Prostě, až skončí tento webinář, tak si vezměte papír a tušku, podívejte se tady na tuto osnovu, přehrajte si tady tuto první hodinu až 40. minutu webináře a udělejte to. Napište si, v čem jste dobří, co vás nejvíce baví. Nebuďte skromní a když budete psát to, co vás baví, tak prostě pusťte fantazii na špacír. To se prostě vyplatí. Podnikatelé, kteří dělají to, co je baví, jsou totiž ve svých oborech ti nejúspěšnější. Potom si napište svoje silné stránky. Tady je otázka, že ne všichni lidé umí odhadnout správně své silné stránky, ne všichni lidé se umí objektivně zhodnotit a trvá jim třeba několik let, než na to přijdou, co je reálné a co není reálné. Já v podnikání vidím největší chybu lidí v tom, že se přeceňují, že dělají to, na co vůbec nemají vlohy. Místo, aby dělali to, na co jsou nejlepší. A abyste objevili své silné stránky, tak o tom může být v září 23. v tu středu s Jankem Polákem právě ta dynamika bohatství, kde vy si můžete určit, jaký jste osobnostní typ, jaký máte profil, pro co máte předpoklady. Smysl podnikání je potom pro vás v tom, že vy byste jako podnikatelé měli dělat to, v čem jste nejlepší. To, v čem jste nenahraditelný a to byste měli dělat. A ty další činnosti, které vám prostě tak nejdou a které k tomu vašemu profilu nesedí, tak na to byste si prostě měli najmout jiné lidi. Měli byste tu práci vydelegovat mezi jiné lidi, kteří to umějí udělat lépe než vy. To je princip biznisu. Obklopit se lidma, kteří dělají věci lépe než vy, zejména ty věci, které vás nebaví a které neumíte, a ti lidé jsou za to sice hůře placení než vy, ale dělají to prostě lépe. Dále, co vy se musíte naučit? Být experty jednoduše. To je věc, se kterou mají lidé obrovské problémy, protože si věci komplikují. Lidé si myslí, že když mají dvě vysoké školy a že když mají 20 odborných kurzů, že jednoduše nemůžou být experty. Ale není to pravda, protože lidé nejsou experty téměř vůbec na nic a pokud se potřebují poradit o čemkoliv, tak zjistíte, že vždycky najdete někoho, kdo o věcech ví víc než vy. A ten biznis je v podstatě o tom, aby vy jste byli statisticky chytřejší a statisticky zkušenější a statisticky lepšími experty v něčem, co lze prodat. V něčem, co zajímá masu lidí. Ještě se o tom budeme bavit, ale určitě si dneska popřemýšlejte, v čem vy můžete být experty tím nejjednodušším způsobem. O tom bude ten e-book, který chystám. Dále, jako podnikatelé nebo budoucí podnikatelé, si nadefinujte možný trh. Něco, co vás v podstatě na tom trhu bude bavit, co ty lidi bude bavit. Najděte si segment toho trhu, kdo by mohli být vaši cíloví zákazníci, prostě si je napište na papír, naplánujte si, fantazírujte, protože jinak ten biznis se rozjet nedá naším fantazírováním, přemýšlením a psaním. Dále si pro ten trh, nebo v tom svém klasickém podnikání, které teď děláte, musíte vymyslet nějaký
jednoduchý produkt. A buď se ho vymyslíte, alebo když už jste podnikatelé a podnikáte, tak ten produkt identifikujte podle pravidla 80/20. Zjistěte ve svém podnikání z účetních výkazů nejlépe, kterých 20% produktů vám vydělává 80% peněz. Kterých 20% zákazníků vám vydělává 80% peněz. A zaměřte se na ně. Když to uděláte s 80% zaměřením, musíte nutně zvýšit své zisky velmi intenzivně. Když budete mít ten produkt, nebo identifikovaný produkt, tak zjistíte, zapište si důvody, proč by se lidé o ten produkt měli zajímat. Normálně se napište, proč by se lidi měli zajímat o to, jak řešit bydlení, proč by se lidé měli zajímat o to, že umím dobře dělat reality, že jsem dobrý učitel, že mám nějaké dobré nápady, že prostě něco umím. Potom se musíte zamyslet strategicky nad tím, jak vzbudíte zájem. To je vlastně dnešní 8. tajemství, které ještě většina z vás nemá, projíte. To je o tom, jak vzbudit zájem na trhu, jak působit, jak uděláte marketing, udělat totálně marketing na ty lidi, kterým chci prodat. Od rána do večera musím myslet na to, jak vzbudím zájem. Odborně, jak si udělat to PR, jak dělat totální marketing, anebo jak dělat digitální marketing. To jsou ty zkratky, které tam vidíte. Potom si musíte promyslet formu podnikání, jestli budete podnikat jako fyzická osoba nebo nějaký avatar, právnická osoba. Já vám za pouhý týden v rámci jednoho z tajemství posledních budu vykládat o avatarech a řeknu vám jednu věc, že v podstatě vy můžete přeskočit tu fázi toho živnostnického podnikání. Já už 15 nebo x let nejsem živnostník, já nemám živnostnický list, já nejsem zaměstnanec, já jsem si vyřadil úplně z toho systému, protože já každý svůj individuální projekt řeším formou samostatného avatara, samostatné právnické osoby. Už od milionového obratu se vám to prostě vyplatí založit si firmičku za 20 tisíc a neřešit rizika fyzického podnikání. Prostě můžete mít těch avatarů, kolik chcete. A tady je dobrý v rámci podnikání nebo v rámci individuálního projektu promyslet tu formu dopředu. Potom si musíte sepsat potenciální náklady, které s tím podnikáním budete mít. To znamená, za kolik pořídíte výrobek, službu, kolik budou stát logistika, marketing, kolik vás bude stát provoz firmy a nejrůznější náklady, které máte. Potom si s tou kalkulačkou musíte spočítat výnosy. Kolik jste jednotková cena toho, co vyrábíte, toho, co chcete prodat, kolika zákazníkům tomu chcete prodat nebo můžete prodat, kolik to nasype za týden, za měsíc, za rok. Musíte pracovat každý den s kalkulačkou v hlavě. A když zjistíte, že to vypadá reálně, tak začnete plánovat v těch třech variantách, o kterých jsem hovořil v minulém tajemství. To znamená, začnete plánovat ve variantě optimální, minimální a maximální. Myslím, že jsem o tom hovořil dneska v tom 8. tajemství. Čili na to se podívejte. Samozřejmě, jak už jsem tady říkal, věrce nebo někomu, to, co si naplánujete, nebude platit. Výnosy, které si naplánujete, musíte podělit dvěma. Náklady, které si naplánujete, musíte vynásobit dvěma. Čas, který si naplánujete, musíte vynásobit dvěma. A potom se dostanete zhruba na reálná čísla. To znamená, v podnikání není dobré mít růžové brýle a moci to idealizovat. O to zajímavější a jednodušší to potom je. Potom se musíte sepsat nutné akce, které potřebujete pro rozjezd svého biznesu. Musíte si sepsat úskaly a problémy a naplánovat si, jak je budete řešit. V rámci business verze, pokud to stihneme teď, anebo to stihneme až v té full verzi, budeme řešit takzvanou SVOT analýzu, to znamená, budeme si řešit SWOTku, to znamená příležitosti, nástrahy, které musíme řešit a tak dále. To je velmi zajímavé téma. Potom si musíte promyslet ve svém startupu formu digitálního marketingu, ve svém podnikání, protože to je to, co já vidím, že 80-90% podnikatelů se tomu neustále iracionálně brání, přičemž já vám ukážu už v tomto kurzu a potom chystám ještě jeden speciální, že digitální marketing a digitální komunikaci
vy dneska můžete efektivně s obrovskou finanční pákou používat v jakémkoliv, i v tom nejjednodušším a nejpitomějším podnikání. Ať jste živnostníci, ať děláte, co chcete, ať prodáváte nějaké ptákoviny, ať prodáváte sofistikované produkty, všude jsou na konci zákazníci. Všude jsou na konci ty peníze. A tam v tom procesu podnikání je dneska mnoho úseků, které lze zdigitalizovat. Získávat zákazníky přes internet, dělat komunikaci přes internet, dělat nabídku přes internet, dělat, inkasovat peníze přes internet, šířit pověst firmy přes internet, zhánět zákazníky do hospody, do restaurace, do servisu. Všude můžete přijímat zákazníky pasivně, aniž byste je museli zhánět, když uděláte chytře digitální marketing. O to by tady asi mohl Zdeněk, Ivana a další už hovořit. Potom si v tom mikropodnikání nebo podnikání musíte udělat plán akcí a postup. Musíte se zaměřit na první prodeje. Dneska ve videu jsem měl v tom marketingu, totálně marketingu, který jste ještě neviděli, ale musíte se na ně podívat, povídání o marketingu a takzvaných 4P, to znamená pohrát si s těmi 4P, pohrát si s cenou. Nebudu vám teď říkat, o čem to je, to si prostě prostudujte ve videolekci. Dále, co musíte, je, pokud vám něco bude fungovat v tom biznise a v tom vašem startupu, tak to musíte neustále duplikovat, opakovat a dělat znovu. Protože to, co vám jedno vydělalo peníze, vám vydělá peníze po druhé, po třetí, po čtvrté. A když to, bude podle, když to budete podle Paretova pravidla 80/20 zahušťovat ty procesy na tu podstatu, která funguje, a budete rušit ty procesy, které nefungují, tak vám to začne fungovat. Když vyděláte první vydělané peníze, tak si musíte udělat malou oslavu. Kdyby to mělo být e-book za 200 korun, kdyby to mělo být první výrobek, tak prostě ty peníze, první, co vyděláte, použijte na malou oslavu a naprojektujte si to, jak vám ten biznis bude šlapat. Věřte mi, že to funguje. Já slavím už 20, 25 let, minimálně jedenkrát týdně. Prostě mi to funguje. Dále se vám doporučuju v tom mikropodnikání, podnikání, dělejte si průběžně analýzy podle pravidla 80/20 podle toho, co vám funguje. A soustředte se na to. Já si tady průběžně dělám opravy, to vidíte, že jsem to teď vytvořil ten materiál. Soustředte se na to, co funguje. A dělejte to opakovaně. Potom si dělejte analýzy podle pravidla 80/20 a to, co vám nefunguje, odstraňte. Dejte to pryč. Dejte pryč nefungující problémy, nefungující postupy. Dále, co musíte dělat ve svých startupech a v svém podnikání, je dělat permanentní revize toho svého projektu nebo svého podnikání před rozjezdem každý týden, protože věci se neustále mění a vyvíjejí. Není dobré být rigidní a držet se nefunkčních plánů a podle okolností přizpůsobovat to, co děláte trhu, tak, abyste vytěžili co nejvíce a abyste ušetřili co nejvíce, aby vás i startupy nestály velké peníze. A až se to rozjede, tak to dělejte každý měsíc. A až budete podnikat a budete v té situaci, že můžete si ten měsíc válet na Kanárech nebo v Itálii, tak musíte mít kontrolní mechanismy, které vám prostě to podnikání budou monitorovat, a to i tehdy, když tam na tom výsledku budou ty pasivní příjmy. A jak jsem říkal, podělit výnosy, vynásobit náklady, vynásobit i čas, který potřebujete, a jste na realitě. Přátelé, může se stát, že to, co děláte, vám nebude fungovat. Dokonce bych řekl, že ta pravděpodobnost je 80/20. To je to, čeho se lidi bojí. Já vám to tady napíšu, to číslo, potom ho doplním do nějakého toho vzdělávacího článku. 80% projektu nebude fungovat. Bude fungovat pouze 20% klientů, 20% projektů, které se stanou funkčními a začnou vydělávat ty peníze. Takže vy, když natrefíte na podnikání, na startup nebo na projekt ve svém biznisu, který prostě nefunguje tak, jak jste si představovali, tak se ho nesmíte držet jak klíšata a musíte ho opustit. Mnoho lidí mi říká,
já nemůžu opustit svůj projekt, protože jsem na tom pracoval x měsíců, nebo pracoval jsem na tom rok, je to moje dítě, a bojujou a bojujou. Já tvrdím, nemá to smysl, pokud to nevydělává peníze. Co nefunguje, opustíte, protože když se kolem sebe podíváte, tak těch tržních příležitostí, jak vydělat peníze, je mraky. Leží na ulici, jsou všude kolem vás. A chci vám říct, moc se netrpte aktuálním stavem a začněte intenzivně používat hlavu a počítat, protože peníze se vydělávají myšlením. Když například ten proces, o kterém já jsem se tak zhruba stručně chvilku s váma bavil a budete ho dělat každý týden, každý 14 dní a budete počítat a udělat si tu práci s kalkulačkou v hlavě podle tohoto postupu, tak dříve nebo později na nějaký svůj prosperující projekt prostě musíte přijít. Přátelé, ani se mi nechcete věřit tomu, že jste pořád všichni tady, protože to je normálně hodina, když už končím s webináři, takže jediné, co můžu udělat, je, že vám poděkuju za pozornost a že vám slíbím, že to, co jsem vám teď řekl, že vám dám do nějakého článku a pošlu vám to během několika dnů do kurzu. A udělám takové závěrečné kolečko, tak jak mám tady ty lidi na těch obrázcích, a zeptám se jich, co oni a první kroky v podnikání, jak vnímají třeba tento návod. Takže se zeptám Aloise Šutého. Potom se připraví Eva Zabaníková. Ano, počujeme se. Že Aloise, má smysl pro tebe takovýto návod? Budeme na něj pracovat dál v kurzu? Jsme beta verzi a jsme pružní, můžeme si vymyslet, co chceme. Určitě to minimálně polovicu, keby jsem aplikoval, tak by to mohlo mať obrovský efekt. Takže u väčšiny týchto príkladov mi tá kalkulačka rezonovala. Počítať, analyzovať. Já bych chtěl říct jenom takovou education věc, protože jsem taky pedagog, jako ty, ale jsem lépe placený pedagog, teda musím říct. Ty si o to myslíš, že na pravé straně jsou pedagogové lépe placení? Je to spravedlivé? No, myslím, že hej. Hej. Tak já ti chci říct, neříkej bych, neříkej slovo bych, řekni, udělám to. Udělám to, zapíšu k tomu Jirkovému PDFku, nebo já vám to tam dám ve Wordu, ať se vám to dobře kopíruje. Udělám si svůj business plán a udělám to podle toho postupu. Tohle se mi řekni a za měsíc nebo za dva se můžeme pobavit na webináři, jak se ti to daří. No, určitě. Super, máš nějaký dotaz tady k tomu postupu, jak začít? Ty jako začínající podnikatel máš jakou konkrétní otázku? Já mám takovou otázku, zkušenost. Som nejaké veci, keď odkladám, tak ich neurobím. A zisťujem postupne, možno tou cestou na pravú stranu, že keď mám tú myšlienku a hneď ju aj zrealizujem, tak som úspešný. Ja sa to zeptám, tady je dotaz od Martiny, přes Skype mi to došlo. Jestli bude e-book o tom, jak se stát expertem za 3 měsíce přístupný pro účastníky business verze, tak samozřejmě, že ano. A já se ti zeptám, v čem tkví vaše budoucí podnikatelská činnost? V čem chcete být si ženou experti? Kam to tlačíte? Ako mě osobně? Ty osobně nebo žena. V čem bude spočívat ten biznis, kterým přemýšlíte? No, manželka se věnuje živé stravě, takže vlastně ten životní štýl rau, živá strava, a ja skôr inklinujem k takým veciam, aj si tak hovorím, že možno ten denníček života na pravej strane by inklinoval k tomu, čo kroky a proste postup, ako si zmeniť život. Ja som tam dal ten obrázok, možno by som to mohol trošku vysvetliť, doprava zdarma. Že veľa vecí človek, keď pochopí, tak jednoducho môže to urobiť v podstate aj zadarmo. Zdarma. A proste týmto pádom si ako zmení život a nepotrebuje na to prečítať 350 kníh a 300 kurzov absolvovať. Len proste možno nájsť tú správnu myšlienku, v ktorej je expert. Proste nájsť sa. Aj to moje to reštartovanie v tomto zmysle, že nájsť to svoje pravé ja. A keď ho nájdem,
tak jednoducho budem expert v něčem, čo môžem být prínosom pre moje okolie. Je to vlastně to pravidlo 80/20. A jak bych řekl ještě, pro hodně lidí je pravidlo 80/20 mentální problém, protože na téhle straně já prostě vím, nebo si to myslím, že tam je velmi obtížné ho realizovat. Jak je to teda u tebe s pravidlem 80/20? No, potvrdzuje sa mi. Teraz som mal prázdniny dlhé a možno 80% času som fakt oddychoval a možno teraz ku koncu týchto prázdnin jednoducho som už musel zapnúť a keď som akože musel zapnúť, čo je možno týždeň, dva, tak v podstate som stihol všetko, čo som si vravil, že si to akože spravím. Takže áno, funguje to asi 100% plus minus. A kdyby se odpočíval jenom 60% času, tak bys mohl taky zbývací 40% dělat dvojnásobek. No. Na toto myšlení nejsou lidé na levé straně zvyklí, protože by za to nikdo nezaplatilo. Tak. No. Alois, já jsem velmi rád, že jsme se teda dneska viděli na webináři živě, ale už asi se nedostaneme ke slovu. Takže já ti zatím děkuji a máš takový nějaký vzkaz pro lidi, kteří ti pořád sledují. Pojďme spolu na tu pravou stranu, protože jít sám je dost těžké. A naozaj jsem velmi vděčný, Jirko, že si umožnil tuto možnost toho partnera a naozaj myslím, že aj moje manželke a vlastně nám obidvom to velmi, velmi pomáhá, že se můžeme takto navzájem podporovat. Takže nebyť sám, v podstatě aj to sieťování je o tom, že je ťažší cesta ísť na pravou stranu sám. Takže toľko asi len. Tak. Děkuji Aloisovi. Je to pro mě velmi příjemná informace, když vím, že ta moje iniciativa přibrat své partnery do kurzu, že prostě u některých lidí zabrala. Moc mě to těší a držím jim palce, ať se jim to podaří. Takže další pořadí mám Evu Cabaníkovou. Evičko, takže ty jsi dostala ode mě úkol na začátku, tak jak jsi se ho zostila, co nám o něm řekneš? Tak v podstatě můžem povedat, že ja naozaj, ako som začala tento kurz, tak som začala konečne robiť už aj tú akciu. Hej, tých ušetrených 2 hodiny času, čo som mala, tak naozaj som reálne niečo už robila. Hej, že vlastne venovala som to fokusom môjmu biznisu zameranému na to, čo chcem a čo by som chcela dosiahnuť. Čiže musím povedať, že tie veci sa naozaj pohli. Začala som si písať proste, čo by som chcela, presné projekty, nejaké akcie, aké trhy by som využila, akých konkrétnych vlastne klientov. Začala som prepočítavať, hej, čo je veľmi dôležité, tá kalkulačka. Naozaj každý jeden ten projekt nejakým spôsobom som prerátala, zanalyzovala a taktiež na základe tej kalkulačky sa mi vlastne ukázali ďalšie možnosti, ktoré som predtým absolútne nevidela. Tak tá kalkulačka, ja som bola vždy na čísla, ale nikdy som neprátavala takto tieto konkrétne moje veci a to ma posunulo ďalej. Je to krásna inspirácia. Evo, prosím ťa, kolik je na Slovensku v eurech? Prosím? Kolik je taková nějaká hodinová mzda na Slovensku v eurech? Kolik se lidí nějaké... Na Slovensku? No, u nás minimálna mzda je 350 eur. Hej. A... No, na hodinu, kolik se řekne odborník v nějaké střední kategorii? 5 euro, 10 euro na hodinu? 5 eur maximálně, si myslím. A kolik si myslíš, že by živnostník v tom sektoru S měl vydělávat na hodinu, aby se mu to rentovalo, aby ho to bavilo. Tak, ak to porovnám s tými 5 eurami, tak minimálně 15-20. Tak řekni nějaké číslo definitivní, co si ti jako optimální. Dajme 20 euro na hodinu. 20 euro na hodinu, takže já teď vezmu, jo, ty 2 hodiny denně, co jsi říkala, a teď jako, abych nebyl krutý, tak odečtu teda jako víkendy, čili budu brát jenom 250 dnů v roce,
a vynásobím to těmi 20 eury a vyšla mi částka, já se teď přepojím, aby to jako lidi viděli, vyšla mi částka 10 000 euro, což je nějakých v českých korunách 270 000 korun. Takže ty si dala za ten kurz, já nevím kolik, jestli 200 euro, nebo nevím, které si verzi, nebo 400 euro, versus potenciál 10 000 korun. Vnímáš to jako tu páku? Krásný pákový efekt, ano. A musím povedať, že mne sa už tento kurz už sa mi vrátil aj viacnásobne. Na základe týchto rád ja som proste zamerala fokus na jeden projekt a vďaka nemu letím teraz v septembri do New Yorku s ľuďmi z pravej strany a myslím si, že bude tam aj to sieťovanie aj všetko, takže ja za seba hovorím, že mne už sa viac ako 10-násobne ten kurz vrátil. A ještě jsme jen v polovici. A za pouhé dva měsíce. Tak, že, tak, tak. Hele, říkejme tomu. A to jakože naozaj, jako povím, že možno ty dvě hodiny denně a trošku jsem nějaké věci ještě pohla, že jsem začala nějaké materiály vyrábať a nějaký e-book píšem, takže verím tomu, že keď to pustím na ten web ohledně toho infomarketingu, tak ty páky budou obrovské. Takže to je nádherná ukázka vlastně těch výstupů z kurzu. Znamená, ta páka v podnikání, to bylo, teď nevím, jestli druhé nebo třetí tajemství, mě si to platte samotnému, je to první strategické tajemství počítání, a jak nám to jednoduše a krásně do sebe zapadá, jak nám to funguje. Nebo nějaký dotaz k přednášce o jak začít podnikání? Ja poviem tak, že je veľmi dobré, že je tam nejaký návod a sú tam tie body a nejaké úlohy, lebo sama za seba poviem, že sme trošku možno leniví a na základe toho, že tam mám ten návod, tie úlohy, tak to proste robím a plním a každý deň si poviem, že to spravím a ono to funguje. Treba tú akciu. Treba tú akciu spraviť, aké je konkrétny návod, tak je to jednoduchšie. Super, já ti moc děkuju, pěkný večer ti přeju a ten návod z dnešního webináře šupnu do kurzu příští týden. Děkuji, Evo, dobrou noc. Děkujeme krásně. Tak, teď tady mám dalšího v pořadí Honzu Winklera, takže Honzo, co ty a návod, jak začít podnikání, jestli je to pro tebe užitečné, pro tu cestu na pravou stranu, co by se zeptal, co bys dodal? Pro mě je to určitě hodně užitečné, je to víceméně taková kuchařka. Já jsem strašně rád tady za vlastně přesně vlastně postupy, které já můžu nějakým způsobem aplikovat. A celkově mě jakoby ten kurz strašně moc nakopl. Nakoplo mě to, že jsem vlastně si hlavně ten čas nějakým způsobem uvědomil, že ho musím začít využívat efektivněji. A hlavně na věci vlastně, které mě nějakým způsobem posunou dál. A prostě umožní mi hlavně teda tu nezávislost, o kterou já usiluju. Jak je to, ty jsi jednatel firmy, to znamená, ty jsi vlastně člověk, který jsi jakoby trošku na levé straně, protože to je zaměstnanecká pozice, na druhé straně jsi trošku na té pravé straně bys měl být, protože cílem podnikání každé právnické osoby je biznis, je podnikání. Myslíš, že ten kurz může pomoct tady v tomto? Když vím, že chceš tu pozici opustit? Já myslím, že určitě nevím, jestli úplně opustit, ale minimálně bych chtěl prostě rozjet svůj biznis, abych nebyl závislý prostě na někom a chtěl bych nějakým způsobem být soběstačný. Myslím si, že v moci nebo šance manažera, jednatele nebo někoho, kdo je prostě v nějaké firmě v takové pozici jako ty, prosadit do toho prostředí, ve kterém je, tyto postupy z pravé strany, anebo si myslíš, že to je házení hrachu na stěnu? Asi hodně záleží na tom majiteli, jaké má on vlastně ty myšlenkové pochody a jestli on je na té pravé straně nebo na té levé straně. Myslím si, že on si myslí teda, že je na pravé straně, ale v rámci toho kurzu, co jsem se naučil a to, co tady vnímám, tak je pořád na levé straně, protože prostě dře od rána do večera. Ty peníze sice má, ale to prostě není, jo, za jakou cenu. Prostě pokud nemá ten čas na ty svoje koníčky, na prostě rodinu a tak dále, tak to jsou sice vydřené peníze, ale na druhou stranu k čemu jsou, no.
Jasně. A já takhle bych nechtěl skončit prostě. Já myslím, že to jsou právě ty naše vize, proč to děláme. Honzo, já ti moc děkuju, rád jsem tě poznal a těším se na nějaké osobní setkání. To ještě probereme. Takže dobrou noc a jdu na dalšího účastníka. Takže děkuju moc. Ahoj, dobrou noc. Tak a Ivana Cigánková. Ivanko, jsi na špagátě? Ano, jsem. Ivano, prosím tě, takový dotaz. Jak to, že tak obrovské množství podnikatelů, které ty znáš nebo já znám, jak to, že oni jsou uvízlí na levé straně? Jak se to vlastně má, že člověk podniká, je intelektuálně pořád na té levé straně, z hlediska času, svobody, nezávislosti, řídí ty procesy jako levostraňák? Proč ti lidi jako to nepřicvaknou v té hlavě? Mají strach, mají obavy, myslí si, že na to potřebují kopu peněz, brzdí je třeba rodina. Kolik potřebuješ peněz na to, aby si žila na pravé straně, myslím i intelektuálně, teď ne pouze jako... Tak já myslím, že skoro nic. Jakoby, pokud se bavíme o tom principu myšlení a přístupu k věcem, tak na to nepotřebuješ myšlení, to je určité vzorce chování, že jo? A... Tak je třeba stovka, dvě měsíčně, kdyby přišli pasivně, tak je člověk v pohodě, ne? No tak jasně, při určitém standardu asi možná ne, ale samozřejmě, protože prostě pak přijdou dvě, když je dobře zainvestuješ, přijdou další, že jo, a tak dále, a pak to kolo se roztáčí, jo, čili, že... Říká můj kamarád Ivo Toman, znáš Ivo Tomana? Ano. Říká, jakože pro takový osobní komfort člověka, aby se cítil jakoby happy, aby mu to trošku svobodně myslelo, je takový příjem 100 000 měsíčně. To je optimální. Což jsem si teda na sobě vyzkoušel, když jsem se dostal omylem před pár lety na 100 000 měsíčně, tak jsem to bral jako brutální krizi. A potom se zase uvědomuji, že pro 90% lidí se to absolutně nedostižné peníze. A také ale vnímám to, že znám hodně teda těch podnikatelů, oni teda dělají obraty ve stovkách milionů korun a vychovávají děti na levé straně. Říkají jim, uč se, aby z tebe něco bylo. Udělej si maturitu, abys nebyl úplně blbej. Zhánějí své manželce práci po mateřské. Já znám podnikatele, který dělá 500 000 obratu ročně a manželka mu odchází z mateřské a on pro ní vymýšlí místo ve své firmě, aby ona měla práci. To jsou tak typické levostraňácké věci, já taky podnikatelů vidím hodně. A proč si myslíš, že to tak je? No. No, proč si myslíš, že to tak je? No já to nechápu. No. Souvisí to možná s tím, že tam není ta odvaha, že tam není ta odvaha předsvaknout ten mozek jakoby na tu pravou stranu, že se dostali do toho penězovodu, že zahájili tu éru toho podnikání, ale nikdo jim neřekl, proč to vlastně dělají, že třeba nad tím neuvažovali. Ty jsi zdala někdy otázku, proč to vlastně děláš, co je vlastně cíle toho, že podnikáš? No, já jsem si úplně pořádně tyhle otázky, nejdřív mě šlo o peníze. Já když jsem začala před těmi 17 lety dělat ty reality, tak se vydělávaly poměrně snadno velký peníze na tu dobu. A vlastně já jsem loni prošla takovou krizi, kdy po jednom poměrně neúspěšném projektu, kde teda finanční jako následky ještě si nesu i teď, tak jsem si říkala tak a dost, já už prostě jsem otrávena z toho biznesu, z těch lidí, kteří tam jsou, protože v tom biznesu se pohybují jako poměrně takový zvláštní lidi a mají zvláštní přístup, tak. A jsem říkala, co já budu dělat. A teď jsem jako začala tak jakoby řešit vlastně, co já budu dělat, jo. Já mám sice vysokou školu, ale jako co vlastně celý život po škole dělám toto. A pak jsem čirou náhodou prostě narazila na online svět Pavel Fara. Poprvé jsem se podívala vůbec na to, jako, co to je, a říkám... Pavel nemá vysokou školu, jak to, že mu to funguje? Prosím? Pavel nemá vysokou školu, jak to, že mu to funguje? No, začal dělat věci v pravý čas, byl první, měl odvahu se odlišit prostě, šel si svojí cestou. Ale já ti trošku tak zkuším do řeči. No. Nefruje ti někdy, že máš vysokou školu, když si uvědomíš z toho ten důsledek, že nám pro to podnikání v zásadě k ničemu není? Ne, tak určitě mi to nevadí, já jsem ji tenkrát dělala ráda, ale kdybych se dneska měla rozhodovat, no tak to neudělám, tak se budu vzdělávat něčem, co mi místo ty školy už těch 5 let bude vydělávat peníze, že jo, to samozřejmě ano. A rozhodně, co to je za důsledek, že asi jako před pár lety, když bych řekla, tak jasně, moje děti chci, aby šly na vysokou školu, tak dneska to vidím jinak. Že to neposlouchají.
Ne, ty klidně jak můžou, jako, když budou chtít a budou třeba i při té škole už prostě dělat nějaký zajímavý jako podnikatelský kroky, nebo budou prostě už přemýšlet o budoucnosti tím správným způsobem, tak jak já to jakoby vnímám, tak proč ne, jo, ale myslím si, že o tom to není prostě už dneska. Hele, Ivano, čas se chýlí ke konci, já vím, že si ještě tam měla nějaké nakousnuté věty, ale řekneme je příště. Jasně. Já se tě nebudu ptát na otázku, jak začít podnikání, to už jsou možná věci tvého podnikatelského pravěku, že už jsi zase zapomněla, jo? Už máme vykouřený z hlavy, no. Ale měla svým dětem říct, jak začít podnikání, protože asi nechceš, aby žili na levé straně. Co jim dáš za rady? Uč se od těch nejlepších a měj hlavu otevřenou. To, co děláš, dělej chytře a efektivně, používej pravidlo 80/20, mluv s lidma, obklopuj se lidma prostě, kteří myslí stejně jako ty, najdi si pro svůj projekt lidi, kteří jsou chytřejší než ty, neboj se do toho, prostě zkoušej všechno, co tě napadne, ono 90% z toho nevyjde, ale těch 10% prostě bude skvělých, asi tak bych mohla pokračovat, jako no. Tak a teď ještě já i ty máme jeden problém, že máme děti. Ano. Je v systému a ve školství, které vychovává k úplně něčemu jinému, než my bychom chtěli. A ten rozpor se doma občas řeší, že učitel... To já ještě ne, protože mýmu klukovi jsou 4 a chodil do úžasné privátní školky teďko, kde měli úplně jiný přístup. Ne, jak jsi na to připravená teda, no? No, tak nejsem ještě, že jo, protože ještě se musím, i já jsem... Paní člověky v mateřských školách nejsou moc jako otevřené tomu, aby ty děti projevovaly svůj názor a aby si šli svou cestou a byli individualisti, což jsou... No tak já podporuju svého syna už i teď v tom, aby se nebál, třeba na té 4leté úrovni, aby šel a řekl si o to, co chce, byť je to zmrzlina, že jo. Dneska třeba, když jsme byli tady v restauraci v Itálii, byť neumí italsky, neumí anglicky, neumí nic, tak chtěl zmrzlinu, jsem řekla, tak tady máš 2 eura, aby si říct o zmrzlinu. 10 minut smlouval tam s tím pánem a on pak pochopil, že chce tu zmrzlinu, řekl si o to. Tak to je třeba můj přístup teďko v tom, co já už to 4leté dítě učím, jako aby chceš to, tak si o to jdi říct, neboj se, prostě nic se ti nestane. Tak možná, že tady to začíná, nevím, no, dál jsme se zatím nedostali ve 4 letech. A to je dobrý, protože většina rodičů by neměla tu trpělivost a koupili by to sami, že jo. Jo, tak to já myslím, že já jsem ten línej rodič a někde jsem četla, že líný rodič, dobrý rodič pro to dítě, tak asi jo. To je bezvadný, vidíme nohy na skupu. Což mezi náma není špatná myšlenka. Hele, Ivano, já jsem moc rád, že jsme si zase mohli popovídat, zase se těším. A co řekneš na závěr, protože pořád lidí ne a nezdrhnou z toho webináře, pořád jich je stejně. Takže co jim řekneš, jak začít v podnikání, nějakou myšlenku? Tak já myslím, že to, že neodešli, už je první krok, to svědčí asi o tom, že prostě chtějí informace a tak zůstali a... Já dneska, nebojte se, prostě já jsem po 17 letech udělala obrovský restart, všechno jsem změnila, učím se de facto, musela jsem prostě s pokorou přijmout nějaké věci a může se to stát i vám a nebála bych se toho, prostě jděte, zkoušejte to a hlavně ty věci, co se uslyšíte kdekoliv, nejenom od Jirky, taky dělejte. To třeba byl můj problém. Já jsem toho věděla hodně, ale nedělala jsem to. A teď třeba v tomhle kurzu dělám přesně opak. Ne všechno mám prostudovaný, ale to, co mám, tak dělám a funguje to a ty efekty jsou někdy na hodinové bázi, takže fakt je to dobrý. Já si do jisté míry myslím, že ještě než to úplně opustíme tu diskuzi spolu, jak ten můj kurz, já jsem si vědom toho, že je hutný, že je náročný, že tam je hodně informací. Já mám takovou blbou vlastnost, že nejsem schopný dát do kurzu málo věcí, že někteří kurzy odfláknou, že to mají zároveň měsíce hotové. Mm-hmm. Já ten kurz dělal ještě, já vás všechny pustím do dalšího kurzu zdarma, když mi splníte 3 úkoly, jo? Super. Chci, ať z toho vytřískáte hodně, ale teď si uvědomuji jednu věc, že nechci, aby lidi nad tím trávili mraky hodin. Musí existovat nějaký přístup, jak si z toho vytáhnout těch 20%. Máš takový nějaký přístup, jak z toho vycucávat ty třešničky na dortu? No, já jako to dělám v podstatě tak, že si to přečtu, vždycky, když zveřejníš tu lekci nebo to tajemství, tak si to přečtu, poslechnu si audio, podívám se na úkoly, pak si to znova přečtu, začnu si dělat úkoly a ono mě z těch úkolů si de facto, a tak mě to jako funguje, že já si v těch úkolech nebo prostě v tom, co si zpracovám na to téma, vytáhnu těch pro mě těch 20% nejdůležitější věcí, které okamžitě, a já si je okamžitě projektuju do svých stávajících jakoby biznisů nebo do projektu, který třeba teďko tvořím. A tak
a přemýšlím o tom, jo? Takže mám 4 věci rozjetý, tohle použiju takhle, takhle, spočítám si to. Pro mě třeba já jsem zjistila, že já jsem vždycky počítala náklady, jo? A pro mě věta jako místo nákladu počítejte svoje výnosy, tak já jsem si řekla, sakra, jako to je přece jasný. A takže jsem najednou začala počítat jako jinak. Je to vtipný, ale je to tak, jako jo. No a takhle já to dělám, takže de facto je plno informací, které tam určitě pro mě ještě leží někde, ale já si vytahuji to, co teď potřebuju, to, co jsem schopná teď i hned dát do praxe. A už se ti to trošku rentovalo? Prosím? Už se ti rentovalo tvůj náklad do kurzu, ještě my jsme v polovině, ještě jsme tak... Já už jsem o tom mluvila, myslím, minule, já jsem jenom prostě na opatření v našem SROčku po pravidlu 80/20, tak jsem během v podstatě 24 hodin ušetřila na nákladech 50 000 měsíčně, takže no. Protože jsem se na věci podívala trochu jiným. Tě ptám, protože mám tady dotazy ne od začátečníků, ale od těch, co jsou z levé strany, ale mám tady dotazy od podnikatelů toho roku a kdy bude ten návod, jak vydělat prachy. A úplně přehlídli pravidlo 80/20, přičemž já tvrdím, že to v každém podnikání to pravidlo rozpohybovává 10 000 až 100 000 měsíčně. Jak jsi to konkrétně vydělala ty teda? Aspoň to, já? No, já jsem se, protože teďko v té naší firmě i díky vlastně těm informacím, které já mám, tak měníme prostě některé věci. A máme prostě, měli jsme vysoké náklady teda, a já jsem prostě zvedla telefon a napsala jsem účetní, že zítra chci vědět prostě návrh, jak prostě, že chci znát náklady, který těch 20% nákladů, nebo 20% věcí, které nám dělá 80% nákladů a kde prostě můžeme ušetřit, ona mi to spočítala, já jsem řekla, tak tohle uděláme, no a bylo to prostě, takže jako nic světoborného si myslím. Super, takže Ivano, až budeme v business verzi probírat, to opravdu 80/20 biznise, tak předpokládám, že se to může počítat a no, jasně. Rozvíjet to téma. Jasně. To vydělá prachy a to my máme rádi. Ivanko, máš ráda termín máme rádi prachy? Prosím? Máš ráda termín máme rádi prachy? No tak jasně, kdo nemá, já je mám ráda. Jo, lidi s tím mají problém, jakože, jako co se vyfrst s těma penězma, tak. Jo, já učím i makléře, protože já i školím, tak si říkám slovo peníze, nebo provize, nebo odměna, to není prostý slovo prostě a je dobré si o ně říct a kdo si o ně neumí říct, tak je nikdy mít nebude, si myslím. Jasně, takže možná taková rada na závěr, chcete peníze, tak si o ně řekněte. Přesně, a prodejte se. Super, Ivano, děkuji ti moc. Nemáš za hezký večer, děkuji za pozvání. Chci říct, že v průběhu našeho rozhovoru neodešel žádný divák. No, to jsem ráda, děkuji vám. Teď to bude ještě husté, protože tady mám ještě 3 lidi a já je svlíknu do spodního prádla. Obrazně, děkuji, Ivano. Richarde, jsi na řadě, ty už to víš, takže já to vezmu z jiné strany. Víš jo, otázka na tělo. Máš rád své rodiče? Ano. Teď nám řekni otevřeně, protože já mám stejnou životní zkušenost, čím pokazili rodiče tvůj život z hlediska potenciálu pro pravou stranu? Pokazili. Na jednu stranu dalo by se říct pokazili s tím, že mi nedali způsob myšlení pravostranýho. Na druhou stranu, jestli to pokažení těžko říct, možná je to dobře, protože aspoň mě to vyprovokovalo k tomu, aby se k tomu myšlení na tu pravou stranu dostal. Samozřejmě to zdrželo, je to zdržení, možná zbytečné zdržení, ale je otázka, jestli to bylo špatně nebo dobře. Já třeba jsem byl od malička nebo od dětství vedený, když jsem něco chtěl, tak jsem prostě šel na brigádu, musel jsem se na to vydělat, jo? Takže jsem chtěl do Simpsona benzín, tak jsem šel prostě makat na pilu celý prázdniny. Chtěl jsem si koupit motorku v 18, tak jsem si na ní šel vydělat. Nikdy jsem nedostal prostě milodár nějaký, tady máš 10, 20, 50 tisíc a něco si koupil, to prostě nebylo. A já jsem tím přemýšlel, že to je nespravedlivý, že prostě spoustu lidí třeba to takhle mělo, ale na druhou stranu jsem do toho vyšel a rád, že to tak je, protože jsem se naučil zacházet s penězama, jinak přemýšlet a snažit se hledat nějaký cesty, no například teda formou druhé, třetí práce, což nemělo moc velký význam, ale potom právě toho pravostranného myšlení. Hele, jasně, my své rodiče nikdy nebudeme pomlouvat, protože je máme rádi,
Na druhé straně se k tomu podnikání probojováváme těžce, protože nám rodiče neřekli, jak podnikat. Řekli ti rodiče, podnikej, vyflákni se na školu nebo vyflákni se na zaměstnavatele, dělej to, co tě baví. Řekli ti to někdo rodiče? Ne, ne, právě že ne, právě opak. To je tam velká brzda. Já mám to je špatně samozřejmě. Jako to je velká brzda. No, já mám dceru s Tanou Mrazkou a taky jsem jí říkal, hele, pracuj, studuj a potom, až to budeš všechno, až budeš něco umět, tak začni podnikat. Já jsem říkal pěknou blbost, viď? To tě nevěřím, jsi to říkal. No, řekl jsem to, samozřejmě. No, protože jsem neměl nadefinován tento kurz Život na pravé straně. Dneska, ano, v posledních letech bych děti vedl, a já je vedu, ty další děti, podnikejte. Prodávejte se. Dneska bych si to nevěřil takhle, možná se opravím. Dneska bych si to neřekl a nevěřil bych, že bych si to takhle řekl. Dneska už bych si to neřekl. Dneska učím děti, vybudujte v sobě milionový potenciál. To je to, co nám rodiče neřekli, protože rodiče nám řekli, studuj, aby z tebe něco bylo. A dneska, až ty budeš mít děti, budeš mít někdy děti, určitě, s Kačenkou, tak se řekněte dětem, budeme vás vychovávat, aby se v sobě vybudovali svůj milionový potenciál. To rozhodně. Myšlenky tam tímhle směrem směřují, takže určitě takhle ano. Jak ze sebe dolů ještě a Kačka milionový potenciál, jak to děláte? Co děláme to, konkrétně? Jak to v sobě najít, jo? Jak to v sobě najít, jo? Nebo konkrétně jaký kroky děláme k tomu, aby... Ty kroky. Jsme k tomu rozdělili. Já myslím, že je určitě důležitý změnit myšlení. To znamená, nebo mít ten impuls k tomu, aby člověk měl důvod změnit myšlení. To znamená, z začátku vždycky říká, musí být nějaký naštvání na něco, na nějaký stav. A potom z toho vyplyne změna myšlení, nebo změna návyku, nebo změna prostě čehokoliv. Slovo změna je tady strašně důležitý. Prostě je změna k tomu jinému stavu, než jsem měl ten předchozí, takže super. Nastartou potom další věci, konkrétně změna myšlení spočívá v tom se zabývat věcmi jinými, než jsme se zabývali předtím, to znamená číst jinou literaturu, stýkat se s jinými lidmi, než jsme se stýkali předtím, trávit čas jinak, než jsme trávili předtím a tak podobně. A to jsou základní jednoduché kroky, které bez kterých to nejde, který prostě jsou nutný k tomu, aby se něco pohnulo a něco změnilo. Super. Říkal jsi jednu takovou větu, být naštvaný na nějaké věci, nebo být s něčím nespokojen. Co máš konkrétního na mysli? Může to být nespokojeno se systémem třeba v zaměstnání, díky jak jsem si bavil předtím, že se člověk má pocit, že se jeho potenciál tlumí nebo nerozvíjí, tak člověk se vnitřně naštve a chce s tím něco dělat, bojovat a buď se to prosadí, nebo se to neprosadí a udělá razantní změnu. Takže to jasně. Je třeba věc, teďka se kterou hodně bojuju. Jasně. Richarde, viděl jsi už video lekci VIP síťování? VIP síťování určitě, já jsem viděl všechny, vždycky to, jak říkala Ivča, rychle prostuduju, MP3 nahraju na SD kartu a v autě poslouchám. Takže jsem pozoru s úkolama, to se přiznám hnedka na začátku bez mučení. Ale je pravda, že postupně si ty myšlenky utvrzuju a dávám do běžného života. Takže to je vysíťování strašně důležité, já jsem za to strašně rád a jsem vždycky rád, když je nějaká možnost se s někým potkat a sdílet si nějaké svoje myšlenky, nadhledy, to člověka ohromně nakopává a posunuje dál. Prosím tě, ve VIP síťování hovořím asi 10 minut nebo 5 minut o termínu systém. Co ty si představuješ pod tím slovem systém? Pod termínem systém si představuji nějakou nesvobodu, něco, co má člověk nadiktovaný, co prostě musí dělat nebo chovat se nebo mít nějaký požadavky z vyšších sfér a jenom málo to dokáže ovlivnit. A to je samozřejmě nesvoboda, kterou já chci v prvé řadě. Já chci v prvé řadě svobodu, takže systém mě svazuje a nechci být, chci být v podobě systému úplně co nejméně, nelíbí vůbec, pokud nebýt.
Jasně, to je úplně super. Ale Richard, já tě moc děkuju za tvé názory. Musíme se posunout, ještě tady mám dva hosty a končíme. Takže děkuji ti, Ríšo. Já ti taky děkuju, ještě možná poslední myšlenku, jestli můžu. Ještě k tomu, jak začít podnikat, tak bych chtěl, aby všichni se nebáli vystoupit, využili výzvy, využili webináře, to ty věci, protože za tu dobu, co jsem měl první vstup a doteďka, tak už mám nějaké registrace na stáhnutí e-booku, nebo máme s Kačkou na svým společným projektu nějaké registrace, takže je to obrovská páka, funguje to a je to super, takže jsem z toho nadšený a já ti moc děkuji, Jiří, za pozvání, za vůbec výzvu, že nějaká byla. Perfektní, děkuji. Jasně. Takže, přátelé, ještě jsem zapomněl na losování 30. celíčky, já ho udělám za 5 minut, tak mi ještě neutíkejte. Takže ještě Věrka. Věrško, Věrko, jsi na drátě? Ano. Takže, Věrko, jak ty a dojmy z toho, jak začít podnikat, co bys řekla za radu? Tak já sama za sebe řeknu, že když jsem se rozhodla a přestala jsem se bát, tak se věci daly do pohybu. Takže každému doporučuji jasně se rozhodnout, co chce a proč to chce dělat. Já jsem to měla trošku jinak. Já jsem to svůj milionový impérium věděla už v té státní správě, ale mně právě chyběla odvaha vyjít a začít ty věci dělat. A tenhle ten kurz mi hodně pomáhá, hodně mi otevírá oči, protože já jsem dlouhou dobu dělala obráceně věci. Já jsem je vypiplala a pak jsem, já jsem neznala ty postupy marketingový. Takže jsem za ně moc ráda a uvědomuju se, že začala jsem se zaměřovat na těch 20% nejdůležitějších věcí a takový ty, ten široký záběr jsem opustila a vidím, že to má efekt, že to funguje. Začala jsem pracovat s kalkulačkou, což jsem vůbec nedělala. Takže fakt moc děkuju, protože dáváš mi krásný návod, fungující návod a je to zjednodušený. To byl takový můj spontánní nápad, jako práce s kalkulačkou hlavy, když jsem byl na ten telefon a řekl jsem si, co lidem připravit za prémiové video, tak jsem jim to prostě připravil. Mě úplně překvapuje, jak obrovská část populace, nebo většina lidí vůbec s kalkulačkou nepracuje, jak je to možný. Čili jak chtějí mít lidi peníze, když nemají návyk denně pracovat s kalkulačkou? Možná je to, já jsem byla hodně dlouhou dobu v systému, protože už mi není ani 30, ani 40. A můžu říct, že se to na mě hodně podepsalo, na tom levostranným myšlení, jo, protože tam člověk kde je, nebaví ho to, ale ta výplata přijde, že jo. Čili tam má své jisté. Spohodlní a vlastně ho to tam ubíjí pomalu, je to taková pomalá smrt. Je úžasné, že jsi získal odvahu k tomu kroku a moc si držím palce. A jestli nás poslouchá nějaký úředník státní správy, tak to udělejte taky. Já, když vidím úředníka státní správy na jakémkoliv úřadě, tak vždycky tam vidím to, co ty říkáš, tu pomalou smrt, tu stagnaci, tu nudu, jo? To nepočítání. Jo? Je to takový mor, jo, protože já jsem vlastně seděla na finančáku, takže to je úplně. No, já jsem letěl na dovolenou a vedle mě seděla paní, která byla oddělení, co vymáhá ty daně z těch podnikatelů. Uh-huh. To je to, co já nemám rád, ty úředníky. No a ona si mi tam vydala to srdce, ne, jak to s těmi podnikateli, jak ona řeší. A já jsem jí zase řekl, jak my to řešíme s těmi finančáky a docela jsme si pěkně popovídali. Pochopil jsem, že to je krutá práce. To je krutá práce, protože ona v zásadě kontroluje lidi, u kterých ví, že si vydělávají prací a musí tam najít nějaké vady nebo závady, aby splnila nějaké prémie a vlastně ani nedělá svoji práci, protože 80% práce řeší nějaké předpisy, nějaké změny a vždycky přijde nějaký nový šéf a všechno jinak, přijde nový ministra. Všechno je jinak a v zásadě s prominutím ty podnikání a to účetnictví, to jsou takové sračky, ne? Které ničí životy mnoha lidí a nemají žádný prospěch pro tu společnost. A to si ta paní uvědomovala a poměrně to teda, že se ničilo. Když mi bylo líto, já jsem mi říkal, tak se na to vybodněte a jděte podnikat. Ona a co ti řekla? Vyjmenovala mě asi důvodu, proč to nemůže udělat.
A potom na závěr mi řekla, že by to ráda udělala, už jsme se nikdy neviděli. To byl takový můj soucit s úřednicí z finančního úřadu. A to době, když občas komunikuju s úřednicími z finančního úřadu, tak si vždycky představím tu řeholi, tu beznaději a jsem na ně docela i hodný. Ale zjistil jsem, že když jsem hodný já na úředníky, tak jsou oni hodní na mě. Jo? Jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá, že jo? Ale je to živočišný druh, kterému nerozumím a je to prostě jiná planeta. Takže, Jirko, díky moc za svůj příběh, za tvé odhalení a držím ti palce a děkuji ti. Já taky. Mějte se krásně, ahoj. Tak, přátelé, ještě mám tady Zdeňka Salveta, který se mi připraví, ale než to udělá, tak já udělám jednu věc. Já vám tady ukážu seznam lidí, kteří dneska ze kterých budeme losovat zlaté cihličky. Čili vás tu výzvu, desetidenní výzvu z pravé strany splnilo 82 lidí a 20 lidí jsme vyřadili, protože ty příspěvky byly mimo kontext té výzvy. Čili byly to příspěvky, které neříkaly nic o životě na pravé straně, nic o kurzu, nic o žádné části z toho kurzu, a byly to prostě nějaké příspěvky, osobní příběhy nebo odkazy na firmní stránky. Takže ty jsme trošku vyeliminovali a nechali jsme tady 61 z vás, kteří splnili kvalifikační kritéria toho zadání. Seznam těchto lidí já uvedu a dám na stránky, dám to na Facebook jako přílohu, ale rozšířený seznam, kde je vás 82, znamená všichni, kteří jste se nějakým způsobem snažili, tak dám taky jako druhý seznam. A těch 82 lidí má nárok na to, aby přišlo na neformální setkání, na neformální VIP sítěvání, buď do Prahy, nebo do Bratislavy. A kdybyste to nestihli, tak je velká šance, že to bude teda i na Severní Moravě, v Havířově 9. října. A uvidíme se, pokecáme, když vám to vyjde, tak máme pěkná témata k diskuzi. Slyším za ti dvou, já tak vylosuju tři výherce zlatých cihliček. Normálně tu akci dělám na svých DigiParty. Já si první webinář, kde to nedělám na DigiParty. A technicky je to úplně stejné, čili budeme to dělat zde. Takže já si musím najít, prosím vás, generátor náhodných čísel. Teď vám to tady nazdílím, to losování. Generátor náhodných čísel máme zde. Já tady musím pouze vepsat pořadí 1 až 62 a vygenerujeme si rovnou 3 čísla, které mám ale nějaký musím si to restartovat. Takže ještě jednou. To je zase nějaký digitální šotek, zase se mi tady udělal nějaký jiný soubor. Jiří tu 62 kudej na jedničku, to bylo správně, ale... No ale my tady zmířilo to tlačítko, co jsem to vždycky jako dělal. Čísla mezi 1 až 62. Jo, tady asi, pardon. Já už jsem z toho tak zblblý, jak se dívám do takových různých... Ještě, že mám poradce, prosím vás, na internetu. Takže jedeme, jo? Čili jedeme to po jednom, čili losuju první číslo. Máme první číslo 10, kolegyně Andrejka mi napíše, kdo to je, generujeme druhé číslo, máme 41, generujeme třetí číslo a máme 24 a můžeme se rovnou teda podívat, kdo je vítězem dnesní žlaté cihličky v našem interním losování, které neveřejné, které máme pouze tady mezi sebou. A ta čísla 10 jsou David Schorfl, číslo
24, tam se někdo směje, je Ivana Sáčková. A číslo 41, doufám, že to kolegyně potvrdí, je Marta Veselá. Takže řekla mi kolegyně, že vás je 61 nebo 62, to je jedno, protože to na tom nic nemění. Takže přátelé, máme tři výherce zlaté cihličky. Ta zlatá cihlička bude tak do 14 dnů, protože já teď jsem zrovna objednal novou várku. Jenom za prázdniny od června do září rozesílám těch zlatých cihliček řádově 35 a letos jsem jich rozdal už kolem stovky, takže ještě jednou potvrzuji číslo 10 David Schörfel, číslo 24 Ivana Sáčková, číslo 41 Marta Veselá. Pokud jste v tomto vysílání, budu velmi rád, když nám napíšete ještě do komentářů podělíte se s námi o svůj radost, podělíte se s námi o svůj dojem. Ty cihličky, proč já dávám lidem, je to můj program Gold Winner. To znamená, je to to, co vám říkám v rámci programu Život na pravé straně, takový ten můj over deliver, dej vždy lidem něco navíc. Ty zlaté cihličky jsou za peníze, jedna mi stojí 1200 korun, plus ta práce s tím věnováním. A nic za tu cihličku nechci. Je to talisman. Je to něco, co si dáte do peníženky, na nástěnku, a když to vidíte, tak si vždycky vzpomenete na tu akci, kdy se tu zlatou cihličku dostali. A ta cihlička má dvě poselství. Za prvé, první poselství zlaté cihličky je, že když ji uvidíte, tak si vzpomeňte, že věci, které v životě děláte, musíte vždy dělat nejlépe, jak umíte. A druhé poselství zlaté cihličky je, že v tom, co děláte, buďte vždy první. To je možná taková zásadní rada na závěr tohoto webináře. V biznise, v projektu, v tom, v čem chcete vydělávat peníze, se řiďte těma dvěma zásadama. Buďte vždy první v tom, co děláte, a dělejte to nejlépe, jak umíte. Vůbec nemusíte být dokonalí. Bude vám odpuštěno i nedokonalost. Já jsem vám například dneska nedělal prezentaci PowerPointu, ale dal jsem vám to prostě suše ve Wordu, protože jsem to nestihl. Dokonce se v průběhu živého vysílání, a máte na to důkaz, se odstraňoval gramatické chyby a překlepy. Já bych řekl, no a co? Důležité je, že jste dostali tu informaci. Já jsem udělal to, že jsem vám jako první na českém internetu dal návod, jak začít podnikání, které probírám se vám v kurzu Život na pravé straně, a ještě vám to samozřejmě naservíruju v rámci pěkného vytuněného článku. A v danou chvíli jsem to udělal nejlépe, jak jsem uměl. Je to jednoduché, takže už dostanete tu zlatou cihličku a vzpomenete si na ní, vždycky to dělejte stejným nebo podobným způsobem. A budu rád, když mi o tom napíšete do komentářů nebo na Facebook. A jako poslední, kterému dám dneska slovo, je Zdeněk Salvet. Zdeňku, jsi připraven? Jsem připraven. Zdeňku, co říkáš na tyto dvě podnikatelské zásady? No naprosto s tím souhlasím. Jestli můžu, tak bych ještě možná řekl něco k tomu málo. Já jsem si za tu dobu, co nějakým způsobem funguju v tom podnikání, tak jsem našel takové tři faktory k dosažení ať už finanční nezávislosti, úspěchu v tom podnikání, to je jedno, dá se to aplikovat na cokoliv. A ty tři faktory jsou, že člověk se musí rozhodnout pro tu danou věc, co vlastně chce udělat. Musí být aktivní, musí tam být ta aktivita, musí prostě začít něco dělat, protože samotné rozhodnutí nestačí. A hlavně musí být taky vytrvalý, protože spousta lidí nějakým způsobem se rozhodne, začne něco dělat, ale nemá dostatečnou vytrvalost. Takže to je třeba zkušenost, co jsem prožíval já, protože byly období, které prostě byly těžké, ale měl jsem tam ten sen, ten cíl, prostě, že to dokážu a že to prostě půjde dostat se na tu pravou stranu. Takže to je ještě takový ten poznatek, co jsem tady chtěl možná říct. Jinak, jestli se ještě můžu vrátit, tak se mi líbila ta věta studuj, to jsem si zapsal, studuj, aby z tebe něco bylo, jak jsi říkal, protože mě rodiče říkali něco podobného. Říkali rodiče, obecně. Já vím. Mě totiž říkali něco podobného a tam to bylo, dobře se uč a budeš se mít dobře.
A tak jsem vystudoval jednu vysokou školu. To je pěkná blbost. Pak jsem šel do práce, do zaměstnání a přitom jsem vystudoval druhou vysokou školu a stejně to nepomohlo. Je to opravdu jenom to myšlení. Ty jsi mladý kluk, já ti řeknu takový příběh. Já ti mi říkal jeden můj kamarád podnikatel, který má dneska 68 let a když mu bylo 60, tak jsem mu radil, jak má vyexitovat své podnikání, což česky znamená, jak ho má prodat, aby z něho měl tu životní rentu, protože když máš 60 let, tak už nemá smysl podnikat a rvat se opustí. Máš posledních 20 let života na to, aby si ho užil. To je hodně podnikatelů neumí. Hodně podnikatelů dře, dokud neumře. Což je kravina. To chci, abyste si jako mladí lidé uvědomili. A on má syna. Ten syn je docent na Pražské univerzitě za 40 000 korun měsíčně. Dělá poradce jednomu významnému politikovi. Dře jako magor, bydlí v podnájmu, umí 5 světových jazyků, má 2 vysoké školy a 3 tituly RNDR a já nevím co všechno. A ten podnikatel, ten jeho otec mi říká, já ho k tobě pošlu do kurzu, nebo nauč ho podnikat a vysvětlím mu, jak se to dělá. Já mu říkám, kdyby ten člověk s dvěma vysokýma školama a s 5 světovými jazyky a se vším věděl, jak se to dělá, tak by se pravděpodobně urazil. Aby to intelektuálně strávil. On kdyby zjistil, že ty miliony korun umí vydělávat neodmaturovaní kluci, kteří dělají infomarketing a nemají ani tu maturitu, alebo začali podnikat, protože utekli ze střední školy a dělají dneska půl miliardové obraty, tak by se intelektuálně urazil a řekl by si, v tom je nějaký podvod, to je špatně a tak dále. Čili já nechci zhazovat vzdělání, já mám rád vzdělání, takové nějaké přiměřené, účelové, ale prostě takhle nějak to je. Rodiče, ten jeho otec byl v té době samozřejmě za totality manažer a říkal mu, uč se, aby z tebe něco bylo. A ten kluk to vzal hodně do slova. No. Tak já jsem to měl podobné, ale našel jsem potom tu pravou stranu a jsem za to rád. No, no ještě nás poslouchá stovka lidí, tak jestli to slyšeli, tak jsem zvědav, co mi na ten příběh řeknou, protože je to tak. Oni mi řeknou, ale co ty vykládáš těm dětem, aby se naučili. Já jim říkám, ale jo, učte se, jako je fajn mít tu školu, já ji mám taky. Jo? Ta škola na to VIP síťování, když máš titul nějaký na vizice, nemáš, viď? Co? Ne, nemám. No, nepoužívám. No, jako k čemu on je, jako, že jdeš k doktorovi a vyvolává ti sestřička v ordinaci a říká, pane inženýre, jo? Nebo když na ten úřad, já teda nechodím, já tam posílám ty poradce a oni říkají ty úřednice, pane inženýre, jo? A to jsou vlastně jediné momenty, kde já ten titul potřebuju, jo? Čili je na hovno, jo? Jasně. Jak to říká to veřejně, slyšíme 100 lidí, neměl bych tak to mluvit. Jasně, je pěkné mít vzdělání, ale bylo by fajn už u těch mladých lidí a u těch dětí budovat něco, čemu já říkám milionový potenciál. To znamená něco, co v nich v podstatě je. A jestli to není předmětem toho vzdělání. A ty teď v podstatě v tom cashflow klubu pracuješ na ničem, co se dá říkat, vydolujte ze sebe milionový potenciál. Přesně tak. Už jsi ho ze sebe vydoloval ty? Já jsem ze sebe vydoloval, ale samozřejmě pracuji na tom dál, protože omezení máme jenom v hlavě. Takže asi tak. Já mám jednu takovou vizi totiž, jo? A to je jeden z dalších důvodů, proč jsem tady, protože tady je komunita lidí, kteří se chtějí dostat na pravou stranu, nebo jsou na pravé straně. A mojí vizi je seznamovat se s lidmi na pravou stranu, protože lidé na pravé straně mají právě čas a můžeme spolu podnikat zajímavé věci, můžeme spolu si užívat ten život, cestovat a tak dále. S levou stranou je to těžké, já jsem proto musel taky 80% svých původních kamarádů vyměnit, protože pořád neměli buď čas nebo peníze a to jejich myšlení, to bylo pořád jenom pořád to stejné, pořád na to pivo, pořád samé stěžování si, takže byla spousta změn, co bylo potřeba udělat, takže dneska hledám prostě další lidi, kteří se přidají na tu pravou stranu. To je o tom. O tom to je, o tom i tento kurz, život na pravou stranu.
protože já jsem bydlel v Beskydech na Moravě, přestěhovali jsme se do Prahy, když jsme tady byli nějakou dobu, pár měsíců, rok, tak manželka říkala, tady je strašně málo lidí z pravé strany, tady jako lidi pracují, makají, my žijeme v takové čtvrtí, kde jsou sami manažeři, ředitelé, vice-prezidenti a prezident se vždycky ta čtvrt vylidní. Já říkám, tyhle, tak asi budu muset udělat nějaký kurz o pravé straně, tam v té Praze, jak kolem Prahy je mraky lidí a ono se to tam zesíťuje a potom budeme s kamarády zase jenom z pravé strany. Potom to je ten život, jo. Jasné, jasné. Já třeba řeknu ještě jednu takovou věc. Já jsem teďka dojel vlastně v pondělí večer z takové akce, jmenovalo se to Sail Amsterdam, byla to plavba na plachetnici do Amsterdamu a nabízla jsem to několika lidem, ale spousta lidí nemohla, protože byla na levé straně, měli ten čas. Jeden se našel, který už na té pravé straně, takže bylo to vynikající. Jeden můj kamarád, asi toho asi nikdo znát nebudete, Tomáš Zdražil, ale to je člověk, který právě zase studoval vysokou školu, nevystudoval ji, ale začal hnedka podnikat a dneska už dělá takové meetingy, kde chodí lidi aby se dostali to myšlení na tu pravou stranu. Jo, takže on třeba udělal Cashflow Summit v Olomouci, už druhý ročník, kde byli pozvaní investoři a prostě lidi z oboru, lidi z praxe, kteří jsou na pravé straně a bylo tam spousta přednášek a spousta možností se potkat zase s takovými lidmi. Jasně. No já jsem tu tvoji nabídku tenkrát taky jako viděl, myslím, že jsem na ní reagoval, ale jsem jen využil, ale z jiného důvodu jsem byl na skutečně 8 nebo 9 dovolené. Což je poměrně také dost vyčerpávající proces. Udělal jsem na sebe takový fyzický pokus už po druhé v životě, kolik dovolených člověk měl. Rekord mám zatím 10, jo? 10 za rok, jo? 10 za rok, teď jsem na 9, ještě mi čekají 2, takže ten rekord asi překonám. Myslím, že to je velmi těžké, že to je náročné, že už se člověk těší na to, jestli se dovolené vrátí a začne zase používat tu hlavu a začne něco dělat, jo, protože je to náročné. Jako lidem z levé strany bych řekl, není to žádná prdel, víte se dovolit. Jo. Nedělejte si iluze. No, to je takové trošku štenkrování. Ale Zdenku, určitě se ještě někdy uvidíme online i offline. Já ti moc děkuju za dnešní večer. Já taky děkuju. Jaké poselství na závěr, jak začít podnikání? Jak začít s podnikáním? Tak já, co bych já doporučil ze své vlastní zkušenosti na závěr, tak já když jsem začínal, tak nevěděl jsem přesně, co chci. Jenom jsem věděl na začátku, že chci prostě se mít lépe, chci mít nějaké peníze, ale nevěděl jsem, v jakém oboru podnikat, co dělat. Takže jsem zkoušel spoustu věcí a to mě stalo taky nějaký čas, který vlastně nebyl tím pádem efektivní. Takže co na začátek doporučuji, tak je lepší si opravdu v klidu sednout a zaměřit se na to, co chci dělat. Najít si ten svůj potenciál, protože když si v klidu člověk sedne, dá se do klidu a jdou mu myšlenky do hlavy, tak každý z nás cítí, co ho baví, v čem by mohl být dobrý nebo v čem je dobrý. A tohle to možná může ten člověk rozvinout a pak najde snadněji ten svůj potenciál, na který může navázat a může začít podnikat. To znamená, to je vlastně najít si to, kam vlastně já směřuji. Ale to není ještě všechno, je tam ještě jedna věc. Je ještě potřeba vědět, kde se nacházím teď. To znamená najít si tu startovní pozici, protože spousta lidí jenom přemýšlí nad tím, kam se chce dostat, ale už si nenapíše, odkud vychází. To je jako stejné, když třeba člověk jede do Olomouce a jede z Prahy. Tak ví, že jede z Prahy, takže ví, přesně si naplánuje cestu a ví, kudy má jet. Ale když dáte člověku mapu a zavezete ho na neznámé místo a řeknete mu, jak do Olomouce, tak netrefí, protože neví, kde je, když mu neřeknete přesně, kde je v té mapě. No, takže důležité podle mě je opravdu se nad tím zamyslet, kam směřuji, co chci dělat, a pak si taky nastavit, kde jsem a kam to chci vlastně dostat. Jasně. Řekl jsi jednou hodně dobrou myšlenku, že nejdříve jsi měl tu motivaci, teprve potom si řešil, jak to udělat. Problém je, že hodně lidí to dělá opačně, oni se nejdříve zeptají, jak mám podnikat. A nemají tu správnou motivaci. Nemají tu motivaci. V okamžiku, kdy se rozhodneš,
že prostě nechceš to, co jsi dělal, jak to říkala Věrka, něco dělá jinak, nebo prostě, jak to říkají jiní, rozhodnout se, jít na své, čili máš tu tvrdou motivaci, takovou tu vášeň, tak potom už prostě něco vymyslíš. Jasně, a to vlastně o tom postupu, co jsem dneska říkal, udělejte ten postup nejednou. Udělejte si tu osnovu a udělejte ji každý týden, udělejte ji 5x, 10x, 20x. Není možné, abyste na něco nepřišli. Je to tak? Vlastně. Je to tak. Máme na to, aby jsme něco vymysleli. Vůbec to, co vy dneska jako uvažujete, že začnete podnikat, budete podnikat, je docela možné, že to bude úplně všechno jinak. Dvakrát měř, jednou řeš. Naučte se pracovat s tou kalkulačkou v hlavě, dělejte si myšlenkové mapy a až vám to bude skutečně na té mapy fungovat, tak s tou kalkulačkou, tak se do toho pustíte. Výborně, Zimku, já ti moc děkuju a děkuji všem za pozornost. Už ti odpoju, už se tam připoju já. Děkuju. Takže přátelů, žádné kolečko dělat nebudem. To jsme těžce přepískli, to je můj nejdelší webinář v letošním roce. Nejdelší proto, že jste z něho nezdrhli, že jste tady zůstali. Zůstalo tady 90% z vás až do závěru, téměř 3 hodiny povídání. Je to pro mě neuvěřitelné, mě to vůbec nevadí, protože mě to prostě baví. Mám tady poděkování od výherců Zlatých cihliček, Jirka Sáčková moc děkuje, Cihlička je další nakopávač pro cestu na pravou stranu, ve chvíli, kdy to nebude úplně růžové, a tak dále, a tak dále. Mám tady poděkování od Davida Serfa a mě prostě těší, že můžeme rozvíjet vaše příběhy. Mě těší, že se můžeme vyprávět o příbězích, které chcete vyprávět, a mě těší, že vás to baví a prostě dejte tu cestu na pravou stranu, vytřískejte z toho co nejvíc, účastněte se dalších výzev, účastněte se všech zářijových a říjnových akcích a bude to hodně dobré. Přátelé, děkuji moc, děkuji za pozornost a už to končím. Už to končím, už vám vůbec, ale vůbec nic dneska neřeknu. Dobrou noc, naschledanou.